Vážení přátelé zpráv z Galaxie, od Mikrofonová zdraví Andrea. Dnes je 13. ledna 2023, 13. pátek, a já mám zde dnes velmi vzácného hosta. Ani nevíte, jak nervózní já jsem, protože tento vzácný host je tvůrce Pramene poznání Skutečný život. Je to pro mě takový moderátorský ESO. A je to člověk výjimečný, výjimečného životního nadhledu i výjimečného životního příběhu, ostatně jako každý z vás, kdo nás dnes sledujeme, sledujete. Takže já dnes u nás vítám mého milého hosta Jaroslava Greenwalda. Dobrý večer, Jaroslave. Ahoj, já vítám jak tebe, tak zdravím všechny diváky zpráv z Galaxie a budu se těšit na dnešní vysílání. Jaroslave, já už jsem to řekla, ani nevíš, jak já jsem nervózní, já jsem nikdy v životě nechtěla vysílat a teď si pozvu moderátorský ESO přímo do svého vysílání, ale já posluchačům ještě řeknu náš společný příběh, který teda není dlouhý, ale vybavuju si první messengerovou zprávu od tebe, kdy jsi mi napsal, dáme spolu vysílání. <laughs> nebo něco takového. Tam si říkala, co to je za člověka, jako, co to je. A pak jsme se dlouho nemohli do, domluvit na nějakém termínu, pak to klaplo. Ještě jsem dostala takovou dobrou radu, dej si na něj bacha, hele, ten vůbec nevěří těm tvým blábolům, co říkáš do, do toho vysílání. A ten tě bude stírat, je, cokoliv řekneš, ale to bude negativní. No a nakonec se ukázalo, že ta naše povídání jsou nejen pro posluchače zajímavá, ale zejména pro mě. A vždycky mě v tom vysílání mrzelo to, že já jsem nemohla si vyslechnout toho od tebe víc, protože tam i posluchači psali, ať ten moderátor tolik nemluví a ať nechám mluvit Andrejku. A to to mě právě mrzelo, protože já bych chtěla slyšet zase něco od tebe. A tak, protože jsem zvědavá, tak jsem... Mm, takových těch chvilkách přesunů od někud někam si vždycky takhle strčím telefon pod ucho a tak jsem poslouchala některá tvá vysílání a musím říct, že skutečně máš jednak obrovskou škálu hostů, velice zajímavých hostů a hlavně to děláš už velice dlouho. Mě by zajímalo, jak vůbec jak vůbec ten tvůj život se tady k tomuhle dostal, že mluvíš na mikrofon, že mluvíš pro tolik lidí, že jsi se stal osobností, která je populární nebo minimálně velmi žádaná a zvaná. Jak se to stane? Já tady děkuji. Moderátorský ESO, to jsou hodně silný slova, jo. <laughs> Nejenom v té alternativě, ale i celkově si myslím, že ESO, ESO pravděpodobně určitě nebudu. Nějakou dobu to přece jenom dělám, takže a nějaká výmluvnost nebo nějaká výřečnost je mi docela jako blízká, ale nebylo to tak jako zpočátku, jo. Já jsem se to vlastně opravdu naučil tím, že mě to začalo bavit a čím víc mě to bavilo, tím víc jsem se vlastně jako rozmlouval, ale dostal jsem se k tomu tak, že já jsem to vnímal jako terapii pro sebe. Pro mě to byl nějaký proces, kde jsem se učil sdílet nějaké myšlenky svoje, nejdřív to bylo s běžnýma jako lidma, kterým jsem třeba potkával s kamarádama a podobně. A vždycky, když se dostalo k nějakému tématu, který bylo takový jako zahranicí toho běžného, tak já jsem měl hrozně zvláštní pocit uvnitř sebe. Spojený strach, spojený úžas, jako s tím, co prožívám při když někomu něco vlastně jako sdělu nebo hovořím. A ten pocit mě v podstatě jako úplně za, zaujal tak, že se stal nějakou jako až závislostí, Já jsem opravdu jako začal o tom mluvit častěji a častěji, protože mě to ulevovalo. Mě najednou prostě jako by mi padal jaký jako obruče opravdu jako z toho srdce, opravdu se sám jsem cítil, jak se jako a jak mě to samotným pomáhá takže jsem to dělal častěji a častěji a po nějaké době jsem zjistil, že existuje něco jako svobodný vysíláč. Já jsem chtěl poznat ty lidi za těma mikrofonem protože mi přišli fantastický, ať už co se týká projevu, ať už co se týká přehledu vůbec jako celospolečensky, o čem to jakoby je, tak jsem začal navštěvovat nějaký třeba jakoby jednotlivý akce, kde bylo možné ty lidi poznat a setkat se s nima a na jedním z takových akcí jsem byl v podstatě přivítaný už jako takový jako člen, by se dalo říct, toho svobodního vysílače, protože já už jsem měl potom párkrát i, jsem tam vystupoval jako host a najednou jsem koukal třeba doma na tu mapku a koukám, kde jsou všude ty studia jako rozmístěný po té České republice a všiml jsem si, že vlastně tady u nás kolem těch poděbrat vlastně žádný není. A furt jsem tak jako v duši doufal, že snad tady jednou někdo prostě založí nějaký studio, abych to měl jako blízko nebo něco takového. A jak funguje krásně synchronicita, tak v tomhle období Uh, brácha vlastně partnerky, tak on likvidoval nebo pracoval pro nějakou firmu a on furt likvidovali nějaké věci, že jim něco jako zbylo a takhle vždycky, jestli nechceme stůl nějak, nebo monitor k nebo něco takového, že by to jak vyhazovali. Říkám, ale to se hodí, jo, třeba lišce, až bude větší a podobně. Tak to jsem tak jako průběžně vozil a já jsem opravdu jednou dne otevřel garáž a tam prostě to studio stálo normálně. Můj <laughs> stůl, dva monitory, prostě všechno, to tam najednou stálo v garáži. Říkám, hele, tak to studio asi budu muset založit já, jako když se do toho nikdo jiný nemá. Takže to do té profesní roviny. Jinak ten příběh, jak jsem se dostal vůbec k tomu, co dělám, je poměrně dlouhý a nevím, jestli by to diváky zajímalo, protože to je opravdu jako na delší povídání, to minimálně hodinku by zabralo. Nemám s tím problém, když o tom pohovořím od začátku, záleží na vás, jestli vás to bude zajímat. Oni nám tady posluchači napíšou, jestli je to zajímá. Jo, pane Jaroslave, povídejte, povídej, Jaro. Ne, počkej, já jsem se teda chtěla ještě tady k tomu vyjádřit. Uh, to je znamená, že jsi se v podstatě vykecával do lidí a tím jo. pádem jsi si, si uh, dělal takový to rozšíření toho svého vědomí a vlastně, no totiž, když si věci řekneš na hlas, tak si je v podstatě ukotvíš, nebo nějakým způsobem si to uh, dáš do nějakého systému. Takže to i chápu, že tak, takhle může fungovat. No a zase, uh, jak říkali v tom Vesničko má středisková, Karle, ale když seš jediný, tak prostě musíš. No a tím pádem, když jsi byl v tom široko daleko jediný, no tak si musel. Takže ten svobodný vysílač v těch poděbradech si založil ty to bylo tvůj mm, byl studio, studio poděbrany bylo poděbrady. moje, akorát já bydlím vlastně v Tacích a kdybych měl studio Tatce, tak to nikomu asi neřekne. A vybíral jsem kolem sebe nějaké jako větší město, které by jako přiblížilo plus minus, kde se jako nacházím a ty mi byly srdci takový jako nejbližší, nejvíce mi líbí z těch okolních měst, co tady jako máme tak jsem to pojmenoval vlastně takhle. Ale úplně jako kdyby se dostal k začátku, jak jsem vlastně se k tomu dostal, k tomu, že mi dělalo dobře, dejme tomu to sdílení nebo takhle. I jsem potom podle zpětné vazby dostal jako upozorní na to, že to může lidem třeba i pomoct a takhle. Tak já teď vynechám úplně ten můj příběh, jo? pak si k němu eventuálně můžeme dostat. A bylo to tak, že po tom mým příběhu, kdy já jsem se tomu probudil nebo zažil nějaký zázračný uzdravení ve vztahu, ze vztahu nebo ze stavu, v kterém jsem se nacházel, tak jsem začal naschovat nějaký odborníky, psychiatry, psychologie a podobně, od kterých jsem chtěl, aby mi dali nějakou diagnózu nebo vysvětlení toho, v čem jsem se já vlastně jakoby 13 let nacházel v nějakém stavu změněného vědomí, pro mě to bylo peklo, já to tak jako definuju. A chtěl jsem, aby mi někdo dal nějakou odpověď, jo, aby mi řekl, jo, vy jste byl takhle a takhle nemocný a já bych měl klid. Jo. Já jsem byl naprosto šťastný, že už jsem z toho pekla venku, nicméně mi tam prostě chyběly ty odpovědi na to, co to peklo bylo, aby tomu dal někdo jakoby ten šuplík, aby mi někdo řekl, to, to, jste trpěl tím, nebo se vám stalo tady to. A já jsem právě navštívil nějaký odborníky, a zajímavé bylo, že těch odborníků se jako navštívil opravdu velký množství, bylo jich třeba 6, 8 jako z A měl jsem z nich takový pocit, jako když si se mnou nevidějí trošku rady. Jo? protože vlastně na tu moji minulost pravděpodobně nejvíc se dělo jakoby nějaká paranoidní schizofrenie, ale já jsem se s ní dostal sám, bez toho, abych byl léčený nějakýma medicamentama nebo se naštěval nějaký terapie nebo tak. Já jsem prostě začal studovat nějaký knížky duchovní a, tak, a dostal jsem se z toho vlastně sám. A to jim podle mě nezapadalo toho konceptu. Jo? Takže mě vlastně tu paranoidní schizofrenii vlastně nemohli diagnostikovat, protože z ní se přece člověk nedostane sám. Že jo? Jo? Takže mi dávali jiný diagnozy. A já, co jsem navštívil několik těch odborníků, tak každý mi tu diagnozu dal jinou. Opravdu jsem nazbíral prostě různý, jo. A vždycky jsem přijel domů a teď jsem zkoumal tu diagnozu, co to teda jako má být. A třeba ve 20% to jako odpovídalo něčemu, ale třeba zbytek byl úplně mimo. Říkám, to jsem ale vůbec neprožíval, tohle jako vůbec nesedí jako na to, co jsem sdílel. A takhle si mě různě přehazovali. Nejdřív jsem byl u chlapa, ten řekl, pro vás bude asi lepší žena, tak, tak mě poslal k ženě, žena říká, no, já přece jenom nedělám to moc dlouho, pošlu vám tamhle za někým jako odbornějším nebo takhle, takže si mi tak jako přehazovali, mě to připadalo, když mě jako horký brambor. Já když si se mnou nevidí, nevidí trošku moc rady, a i jim to rozumím, protože já už v té době ty problémy neměl. Takže vlastně jako proč sem vlastně chodíte, když už teď jste v pořádku. Buďte rád, že to máte za sebou, ale zajímavé věci se shodovaly. A to říkali dvě věci. Jedna je, že je zázrak, že jsem to přežil, že v tom stupni pekla, v kterém jsem se jako nacházel, že je opravdu výjimečný, zapliví ta dílka, jo, že lidi většinou to, v čem jsem já žil, tak mají třeba pár dní, několik hodin nebo několik týdnů, jo, takový jako období, ale většinou se to projeví na jejich chování, takže okolí pozná, že s nimi něco v nepořádku a buď pro ně přijede sanitka, nebo sami prostě už to nezvládají, nějak se to na nich projeví víc na té fyzické formě a vlastně je třeba hospitalizovat nebo podobně. Ale u mě se nic takového neprojevilo, já to uměl výborně jako skrývat, jo? vlastně před tím světem v rámci jakoby toho chování, takže se na první pohled vlastně vypadal u vlastně jako normálně. To byla jedna věc, kde si jako říkali, že je zázrak, že jsem se z toho jako dostal. A druhá, že právě nechápali, jak je to vlastně možné tím, tím, jako samo, jo? že vlastně sám, jakože bez té odborné pomoci a bez toho. Takže tohle pro mě i samotný přišlo zajímavé. A dokonce ty některé lidi, kteří mě jako vyšetřovali nebo zkoumali, nebo jak se to jako říká, tak následně mi doporučovali nějaký třeba lidi ze svého okolí. Třeba pamatuju si, že první setkání bylo s nějakou holkou, která psala, jestli disertační práci, jestli to říkám správně, bakalářskou, nějakou takovou jako práci z oboru jako psychologie. A tady ta, co jsem k ní docházel, nebo u ní byl vlastně jako té psycholožky psychiatričky, už si nepamatuju, tak mi s ní doporučila schůzku, že bych pro ní mohl být jako zajímavý člověk, vzhledem k tomu mýmu příběhu. A my jsme si o tom povídali, pro mě to bylo vlastně jako forma terapie, zase jsem vyprávěl o něčem, co jsem prostě nikdy nikomu neříkal, co pro mě bylo vlastně do té doby tabu, nikdy jsem se s tím nikomu nesvěřil, krom toho odborníka, anebo zpočátku těm úplně nejbližším, jako byla máma a třeba partnerka. Jo, byly třeba dva lidi, kterým jsem se pak těm úplně nejbližším třeba přátelům, jo, ale vlastně ve to nikdo nevěděl. A já třeba během toho vyprávění, tak jsem zažil několiká panickou ataku. Normálně jsem tu i té paní říkal, že jsem tak jako na chvíli zamrzl, ona jste v pořádku, říkám, jo, jenom panická ataka, momentík. Dobrý, můžeme pokračovat, jo. Tak to už tak jako koukala, jako že si to jako člověk jako prodejchne a funguje normálně jako dál. A co jsem vyprávěl ten příběh, tak čím dál tím častěji jsem se setkal s tím, že ty lidi opravdu jako fakt koukali, říkali, těme, to, to, je, to je snad až neuvěřitelný, jako opravdu, jako že měli problémy to ve skutečnosti úplně věřit, ale já to měl fakt podložený, já to fakt zažil, nebyla to nějaká pohádka nebo takhle. A slovo dalo slovo kolikrát, a když těch lidí už bylo třeba tři, čtyři, jo, co o mně psali nějaký práce, dokonce i údajně tady ta paní mi padávala zpětnou vazbu, že i co obhajovala tu svoji jakoby, práci, co napsala jakoby, o tom mém příběhu, tak i ty, ta komise, před kterým ji jakoby dávala nebo obhajovala, tak i ta jako zájem o tom je třeba poznat. Jo, že taky říkali, že se s tím jako třeba nevymyslí nikdy, ale že jim to taky přijde jako zajímavý příběh. Takže pak říkám, hele, ono na tom mém životě možná něco je. Mě tak zajímavý nepřišel, protože já to prožíval, že já jsem v tom žil, já jsem nic jiného jako neznal, neměl jsem s čím porovnávat. Ale sami pak to vlastně takhle začali chodit lidi s tím, že je to zajímavý, že to je třeba pro někoho jako výjimečný, že to není úplně tak běžný, čím všim jsem si vlastně jakoby prošel a jak to dopadlo v dobrém slova smyslu. Takže pak říkám, ono na tom asi něco bude. A pak se to opravdu jakoby rozkřiklo a začali mě sami oslovat různě prostě lidi, abych s nima sdílel, nejdřív jsem jenom vyprávěl a pak se dokonce začali ptát i na nějaký jako rady, jo? že třeba prožívají něco podobného. A říkám, tak jestli jsem se z toho dostal já, a já byl opravdu jako ňouma a, a, zvůlí problém a vydržet u něčeho a takhle. Říkám, to se z toho přece musí dostat jako úplně každý, jo? to zase tak jako složitý potom nebylo, když tomu člověk rozumí. Takže pak se to dalo dohromady, takže už lidi jako jezdili i za mnou a ptali se, O nějaký jako rady nebo takhle, aniž bych se nikdy necítil jako člověk, který by nějak ty rady měl jako poskytovat. Připravil jsem si naprosto neadekvátní vlastně v té rovině. Nejsem vystudovaný psychiatr nebo něco takového, takže jsem tom, tam byl takový jako mě obezřetnej, ale pak toho bylo víc a víc. A pak říkám: Hele, tak když to pomohlo, mě třeba by to pomohlo jako vícero lidem to slyšet, nebo když to pomohlo tak pár z toho okolí, tak jsem sám oslovil právě jednoho moderátora z toho svobodního vysílače a říkám: Hele, jestli chceš, já mám takový příběh, který prej lidem přijde zajímavý a třeba by mohl nějakým lidem třeba pomoct, kdo by byli v podobné situaci a procházeli tak nějakýma úskalýma, jako jsem byl já, protože jestli je na mě něco v úvozovkách třeba výjimečnějšího, tak to že o tom hovořím. že spousta lidí, který si něčím takovýmhle projde, tak prostě o tom mlčej, nebo to maj, nebo se za to styděj, nebo si připadají prostě jako divný, prostě o tom nehovořej. A já jsem se naučil právě tou terapii nebo tím, jak jsem sdílel ty příběhy, o tom vlastně mluvit. Už jsem neza, neza, nezažíval panický ataky a takhle, ale spíš pocity jako úlevy Jo, pak i úleva, že to i někoho zajímá, že to k něčemu vlastně jako je, že ten můj život do té doby jsem myslel, že smysl neměl a najednou jsem začal zjišťovat, že on možná pro někoho smysl má právě v rámci jakoby té pomoci a takhle se to už potom nabalovalo, až jsem zase začal být vlastně jako už sám ten moderátor, protože jsem se začal o ty věci zajímat sám a sám jsem samozřejmě našel různé terapie, jezdil jsem na nějaký meditace, začal jsem číst tu duchovní literaturu a poslouchat různé videa, přednášky a tak dále, takový jako standard. A zase, jo, můžu říct, že i ten svobodný výstavč, ten počátek byl zase pro mě nějaká práce na sobě, kde já byl vlastně zaštítěný nějakým projektem, jo, že tady je nějaký projekt, který má, dejme tomu, na tu dobu nějakou váhu nebo něco podobného, takže vlastně měl i váhu pro toho hosta, jo, že přijal pozvání ne k nějakému noumným člověkovi, ale k někomu, jo, nebo k něčemu do nějakého projektu, který třeba měl smysl v tu danou dobu. Takže jsem si zval ty hosty, který opravdu zajímali mě, kladl jsem otázky, které opravdu mě zajímaly i mě by mohly vlastně jako pomoct, ale kladl jsem jako všeobecně. Takže vlastně jsem toho v úvozovkách využíval, že jsem si zval ty hosty k sobě a prostě jsem si je zpovídal z těch věcí, kterými třeba nešly, nebo jsem se s nimi nějak trápil. Ale výhoda byla to, že tyhle otázky mělo spoustu lidí taky. Já jsem je vlastně jenom interpretoval za všechny ty ostatní lidi, kteří procházeli vlastně stejnýma peripatiema, takže zároveň i těma rozhovorama jsem se sám vlastně jakoby posouval a vlastně to vždycky byla částečně taková terapie. I jsme většinou promluvili třeba pár slov předtím, potom, jo, tehdy to ještě bývalo, takže já jsem ty lidi měl vždycky u sebe doma, jo, nefungoval ještě dřív takhle online, že by to bylo přes Skype nebo takhle, já jsem si je prostě zval domů, takže i nějakou kávu jsme předtím dali, popovídali jsme si tak jako kolem, mě to prostě bavilo, mě bavilo se o tom povídat, mě fascinovalo to, že ten svět není takový možná, jak se lidi domnívají. Dělalo mi obrovitánskou radost to, že nejsem jediný takovýhle jako pošuk, nebo kdo takhle uvažuje, ale že je spousta lidí i na první pohled úplně normální. Jo že někde v blázinci lidi s podobnýma názorama, chápu, že jich může být spousta, ale že to může být člověk, který v rámci toho, dejme tomu systému nebo toho světa, úplně normálně funguje, chodí do práce, má rodinu prostě, daří se mu, má koníčky, tohle, a zajímá se o tyhle věci, jo, že to není jenom jako doména nějakých opravdu jako šílenců a takhle, takže to mě postupem času takhle jako formovalo a najednou to došlo až tak daleko, že vlastně já měl prvotně, když jsem zakládal skutečný život, takovou představu, že skutečně si myslím takových 20-30 lidí, si měl takovou jako představu, který třeba u mě byli na nějaký konzultaci nebo takhle, že čím těch lidí bylo potom víc, tak já jsem na to dal i dejme tomu potom nějakou finanční částku, protože jsem tím trávil obrovské množství času a partnerka hodně tlačila, že vlastně nedělám nic jiného, než že furt se mě s nějakýma lidma jo, a že jako ztráta času a tady to. Tak říkám, tak já si za to aspoň řeknu nějakou korunu, třeba když ty lidi budou chtít, aby z toho vlastně jako by něco bylo, aby v finále se to otočilo takže díky tomu velkému zájmu mohl vlastně opustit klasickou práci kterou jsem do té doby dělal a vlastně se věnovat jenom tomu. Takže jsem vlastně koníček stal zaměstnáním a současně to vlastně šlo tak, že jsem, že jsem založil ten kanál a já měl fakt představu, že těch pár lidí, kteří u mě do té doby třeba byli, takže ty by si občas poslechli nějaké moje vysílání a že bychom takhle tak nějak sdíleli a opravdu se to nějak jako zvrtlo. Ne? Jednou těch posluchačů a diváků bylo čím dál tím víc a dneska to je kanál, který zase v porovnání s jinýma je furt malinký a já jsem upřímně za to rád. Já nechci nějaký obrovitánský čísla nebo takhle. Já se tomu nebráním, protože si myslím, že by to nedávalo smysl. Takže člověk tam hledá takový jako zdravý kompromis, aby to nedělal pro tu sledovanost, ale současně, aby tam měl ten prostor, že pokud ti lidi chtějí, tak ať to teda můžou sledovat, případně sdílet, aby se tomu vlastně jako nebránil nějakému přirozenému procesu růstu, který tam nastává, abych sám sobě vlastně jako něco neblokoval, takže pak se to jako začalo, začalo rozjíždět čím dál tím víc a, a, mě to momentálně jsem spokojený opravdu s tím, co dělám. Baví mě to pořád, to je asi uvodovitánská výhoda, co se mě třeba spoustu lidí ptají, jak můžu čast, jako vysílat takhle často. Já mám třeba kamarády, co se tomu věnou taky a mají třeba jednou, dvakrát za týden vydat nějaký video, já momentálně vysílám jednou denně nebo i několikrát denně a mě to prostě furt baví, jo? to je asi ta obrovská výhoda, že nikdy jsem do toho nešel s tím, abych měl velkou sledovanost nebo abych si tím mohl živit nebo něco takového, ale vyslovně to byl jenom koníček, který se tak jako sám o sobě vlastně jako rozrůstal. A z toho prvotního, kdy budu mít nějakých těch 50 lidí, s kterými tak plus minus budu budu sdílet, tak se to prostě posouvalo tak jako spontánně, své volně, úplně samo, až to dosáhlo toho, kde to je dneska. Říkám, je to furt malý číslo. Všeobecně na tom YouTubeu mít nějakých 30 tisíc odběratelů nebo takhle není nic velkého. Na druhou stranu zase to není úplně málo. Jo, je to takový, si myslím, akorát záleží, z jakého úhlu pohledu se na to člověk kouká. Jsou tady youtubeři, co mají milionové odběry, jsou tady větší alternativní prostě jako média, které mají daleko větší dosah, ale já si razím prostě tu svoji. Jo? Jedu si to svoje, jak mě to baví, jak mě to vyhovuje. Hodně to bylo o odříkání, nebo hodně to bylo o tom, abych si opravdu jako ustál třeba ten nátlak těch lidí, kteří měli představu, že bych to měl dělat podle nich jak jim by to vyhovovalo. Jo, abych si zval tyhle hosty a tyhle si nezval. A abych tady méně mluvil a tady zase víc mluvil. A já jsem se zpočátku snažil tak nějak jako vyhovovat vše. A pak jsem zjistil, že to prostě nejde. Za první mě to přestávalo bavit, když jsem se snažil tak jako přizpůsobovat všem ostatním. Ve finále jsem zjistil, že to je úplně nemožné, protože mě přicházely zpětní vazby, které byly úplně v rozporu. Jo, jeden člověk napíše, Kecáte furt, já byl zvědavý na hosta a hned na to zápětí přijde e-mail, že to skvěle doplňujete a proto mě to baví. Jo, a ty, tak si vyberte vlastně, tam, tam nemáš nic mezi, jo, tak buď může to zapnout a mlčet jo, a bude to vyhovovat týdle části publika, ale mě to nebude bavit. A nebo do toho budu vstupovat, protože mi prostě k tomu chodí nějaké informace a mě osobně to tak někdy přijde zajímavý, co ze mě samotného vypadne. Někdy se sám opravdu jako divím, jako bych to ani jako nemluvil já. A zase prožívám takový ten pocit z toho počátku, kdy jsem sdílel ty informace byla tam taková jako zpočáteční jako nervozita, že jsem neviděl, mám to říct, není už to moc, jo, nebude už tohle jako lidem prosmích a tak. Takže tohle tam zůstává naštěstí furt takový jako příjemný vzrušení vlastně z těch rozhovorů. A pokud to lidem dává smysl a furt razím to, co bylo vlastně úplně z toho počátku, a to je, kdyby to mělo pomoci jenom jednom jednomu jedinému člověku, jednomu jedinému, s tím, aby se mu aspoň malinko zlepšil jeho život a ulehčilo mu to od nějakých trápení, tomu to bylo inspirací, aby se mohl nějak sám posunout, nebo takhle, tak jsem si říkal, že to ten smysl má. Takže až to nebude pomáhat vůbec nikomu a nikoho to vůbec nebude zajímat, tak sám pro sebe to asi dělat nebudu. Ale ač na tom, jestliže na tom druhém konci, dejme tomu, bude aspoň jeden vždycky člověk, který by to ten smysl dávalo, tak si myslím, že to ten smysl má. Takhle pro úvod, jestli stačí. <laughs> no úplně nádhera. Ono je pravda, že lidi v podstatě málo mluví, jo. Oni mluví hodně teda, ale málo mluví k tomu, co je skutečně podstatný. A všimla jsem si, že druhá věc je, jak ty informace sdělují. Třeba u některých lidí uh, jsem si všimla, že třeba říkají hodně podobné informace nebo možná ještě lepší. Ale říkají to nějakým způsobem, který ty lidi zase tolik neosloví. Ne, nezasekne se jim to do toho srdíčka. Prostě je to uh, ne, nepozře taková ta, Uh, to, co z toho člověka vychází. Já tady budu mít zvuky, jo. Tady mám psy, takže diváci jsou zvyklí. Tady prostě bude zase. Ticho bude tady, jo. Moment. Teda... Maminka vysílá. A. Uh... Takže si myslím, že u tebe asi oslovilo hodně lidí ta upřímnost a to, že vlastně jdeš s tou kůží na trh, protože ono to není úplně jednoduchý, když máš kolem sebe příbuzný, známý, nějaký spolužáky, sousedy a teď najednou oni tě můžou poslouchat o všech těch nejníternějších procesech, které se ti dějou uvnitř a v hlavě. Není to běžný pro každého člověka, takže na to už člověk musí být do jisté míry buď gumovej, anebo nebo už v takové fázi, že je to potřeba říct a je to jedno, co to s tím okolím udělá, protože je to nezbytně nutné, aby, aby se to dostalo ven. Takže tohle pro mě je to obrovská statečnost nebo uh, taková vyzrálost té duše, že ta duše prostě už se nekouká na to, co tomu řeknou lidi, ale na to, že je to potřeba, aby se to sdělilo, protože jak říkáš, když to pomůže jednomu člověku, tak je to nádherný. A já si pamatuju na tu smršť uh, dopisů, který mě přišly, když jsem začala mluvit o hvězdných semíncích. A já si myslím, že ty jsi zrovna vyloženě hvězdná sazenice úplně, jo? protože to jsou přesně ty lidi, kteří jsou jiní, který nějakým způsobem úplně nezapadají do toho systému, nikdy se s ním uh, úplně nestotožnili. A naopak zase otvírají něco těm druhým, nějaký ty škatulky a nějaký ty vzpomínky nebo jim pomáhají uspořádat ty jejich vlastní myšlenky a jejich vlastní život. Takže pro mě to je obrovská statečnost, to je to Uh, pro všechny ostatní příklad, že prostě <laughs> jsou i lidi, kteří s, s tou kůží na trh a klidně to řeknou prostě nahlas. A mě teda zajímá, co se ti vlastně dělo, co jsi, co jsi měl za ty, za ty, stavy takový. Ono to je nezdělitelný. Ve chvíli, kdy už to nemáš, tak už je to takový jako trošku mimo. Jo. A když seš v tom, tak zase o tom ten člověk úplně nedovede souvisle mluvit. Takže já to dovedu představit, že tam je veliký rozpor, ale uh, tím, že si o tom mluvil asi hodně, tak už máš zažitý nějaký takový ty, tu, tu nit, jak to asi bylo. Mě to hodně zajímá, protože my něco podobného řešíme v rodině, víš, takže já se po, musím poinformovat a hlavně, jak se z toho dostat, protože já mám tady člena rodiny, který má takovou nějakou podivnost. Rozumím, ještě bych tam jenom dodal, že to sdílení a ta otevřenost si myslím, že částečně byla vlastně jako výborná obrana. Jo, protože když sdílíš nějaké informace, anebo začneš být veřejně nějak aktivní, tak lidi mají tendenci na tebe vyšťourat nějakou špínu. A já tím, že jsem na sebe veškerou špínu vlastně jakoby vykydal rovnou, tak mě opravdu nemá nikdo s ničím překvapit. Pravděpodobně není možnost, že někdo přijde za mnou, anebo mě veřejně osočí z něčeho, o čem já bych o sobě už normálně otevřeně dávno nemluvil. Jo, takže když někdo přijde, no ale ty jsi byl tamhle hajzl, ty si mm, mm, já říkám, mm, já o tom mm. mluvil, důvody a tak dále. Přijímám tu zodpovědnost, nevymlouvám se z toho. Takže částečně to vlastně jako byla nějaká obrana. A současně já jsem nikdy asi nebyl moc jako teoretický, jo? že bych mluvil o tom, co jsem někde přečetl. Někde třeba, jo, že mi to inspirovalo, ale ve mluvím o svém vlastním životě. Protože vlastně o čem jiném bych měl hovořit. Že jo? To jsou nějaké moje zkušenosti, něco, co jsem prožil. A to si myslím, že má nějakou jako váhu třeba pro toho druhého člověka. A hlavně já tomu věřím, protože jsem to zažil. Jo? Je to něco, o co se vlastně můžu opřít. Takže proto jsem i vyprávěl a neomluvím často o sobě a ne o tom, co je, dejme tomu, z nějaký historie, tam to můžou být nějaké moje domněnky nebo takhle, ale tam ve finále řeknu, že vlastně nevím, jo, jestli se něco dělo nebo nedělo, takže tam by mě člověk mohl v úvozovkách, jak se říká, utáhnout na té vařený nudle, protože by mi řekl, no, tenhle leto počet vám tam nesedí. Jo? takže o těchto věcech moc jako nehovořím, spíš mluvím o sobě, o těch vlastních zkušenostech. No. A jak to celé začalo? Já jsem měl dlouhý život takový jako úplně v obyčejnej si myslím, jo. Jediný takhle věci, který vnímám zpětně a je trošku rozdíl v tom, když člověk už něčím takovýmhle projde, tak on sám sebe třeba i v tom dětském věku vidí z určitýho jiného úhlu pohledu. Jo, vlastně si všímá věcí, který tehdy si vědom vlastně nebyl, už v tom dětství. A pár věcí, které si myslím, ale že to má každý člověk, jenom trvá nějakou dobu, než si na to vlastně jako rozpomene, jo? než dozraje třeba ten čas, aby si uvědomil nějakou svoji odlišnost, která je každému člověku podle mě daná a blízká a daná, jako tak, že je vlastně neměnitelná, to je ta individualita. Tak jsem byl trošku jiný, si myslím, ale stejně jako jsou vlastně všichni v tom, že jsem často uvažoval vůbec o tom, že jsem se cítil jako vnitřně nějak výjimečnej, jo, Ale ne v dobrém slova smyslu, i že mám prostě věci jinak. Jo, že prostě jsem citlivější, možná třeba než ostatní lidi. A už jsem pozoroval takhle, že jsem vlastně kolikrát jako nucený se vlastně přetvařovat, abych jako zapadal. Ale na první pohled to nebylo patrný, že bych nezapadal, protože mi to šlo dobře. Vlastně jsem se dobře naučil už od malička vlastně jako přetvařovat, abych jako zapadal. Takže když byla móda punk, tak já byl prostě pankáč. Přitom jsem doma poslouchal třeba úplně jinou hudbu, nebo se mi ani nelíbila. Jo, ale vlastně jsem to hrál tak jako uvěřitelně, že mě ty lidi opravdu jako brali do toho kolektivu, ale já jsem pořád cítil, že jsem nějak jako proti sobě. A hodně, když jsem byl dítě nebo už od malička, tak jsem často uvažoval o tom, že vůbec existuju. Opravdu nejčastěji na záchodě, prostě když jsem seděl, tak jsem si jenom kladl tu myšlenku, já ale žiju. Já ale opravdu žiju. Jo? To, co teď jako jak přemýšlím a to, že tady jsem se skutečně děje, je to jako opravdový. Jo? stejně ten pocit jako teď, jo. Teď to není jako sen. Já tady opravdu teď mluvím do nějakého mikrofonu, mluvím tady jako s tebou, poslouchají tu nějaký lidi, to se opravdu jako děje, to je skutečnost. A mě to navozovalo stavy změněného vědomí, které byly kolikrát až velice nepříjemný. protože jsem docházel k nějakému pocitu, jak kdybych se z toho jako měl zbláznit. Ale já měl nějakou nutkovou vnitřní potřebu to pořád jako zkoušet. Jo, pořád to jako posouvat a znova si to opakovat. Takže tohle nebylo, že bych to dělal nonstop, ale bylo to poměrně často. A jak bývá u většiny lidí, já jsem tohle nebyl nějaká extra výjimka. Uh, myslím, že spoustu lidí může si myslet, že třeba jejich život byl harmonický a že, a že rodiče byli skvělí a takhle. Já jsem si to dlouhou dobu myslel taky. Pak jsem si uvědomil, že spíš jako v tomhle systému, rodiče vychovaný systémem a takhle, tak tady nemůže být nějak člověk, který byl v podstatě jako v pořádku. Jo, ty vzorce, to, aby jsme nebyli sami sebou a takhle, to má vliv na každého člověka, jo, bezvýhradně v tady tom. Takže já jsem prošel takovým dětstvím, kdy otec byl alkoholik, když nám bylo, když jsem chodil do první třídy, on mámu fyzicky opravdu jako mlátil a chlastal a všechno propil a podobně, tak by se od něj utekli k babičce. Maminka si potom našla novýho partnera, ten si mě osvojil, a o mi udělala takový jako jedno velký tabu, to znamená, táta je prostě zlo, jenom chlastá, nemá tě rád, prostě nemá rád nikoho, byl na nás ošklivej, fuj, fuj, fuj. A došlo to tak daleko, že já si pamatuju, když jsem tátu svého vlastního potkal jednou na autobusovém nádraží na Smíchově, kde jsem bydleli u maminky, nebo u babičky teda s mámou, a pak potom už s tím novým přítelem, který ho si našla, tak já vlastně potkal svého vlastního otce a pamatuju si, že s pláčem jsem utekl domů prostě sprintem, jak kdybych opravdu potkal nějakého démona. Já jsem opravdu se bál v podstatě o život, že mi něco hrozí, protože takhle mi ho vykreslila ta máma. Jo, ona mi vysvětlila, jak je vlastně strašný člověk, abych asi pochopil, proč jsme ho vůbec opustili, protože do té doby mě přijde smysluplný, že jsem ho asi měl rád jako svýho tátu, že jo. Jo, nějaký vzpomínky na něj mám a nepamatuju si, že by nás nějak jako týral nebo něco podobného. I když nějaký potom záchvěvy tam byly, jo, že to nebylo úplně jako harmonický, ale kdo něco takového nezažil, kdo neměl něco takového jako v dětství, kde to prostě nebylo úplně harmonický. Takže tohle byla taková takový období a ten tatínek, který, který si mě vlastně osvojil, byl fantastický člověk. Jo? Už jenom proto, že prostě jako cizí dítě vlastně si jako osvojí, takže já jsem přijal i jeho jméno, já nejsem rodilej Grinwald, ale vlastně jsem, protože jako oficiálně jsem se tak vlastně i narodil, protože jsem byl vlastně jako osvojenej a u tatínka byla trošku pár problémů. Opět se tam projevil alkoholismus, myslím, že maminka to trošku jako přitahovala a on celou dobu v podstatě žárl na mě, jo, na vztah, který mám s mámou. Já mám pocit, že on se cítil sám nemilovaný, nedivím se potom, když jsem viděl jakoby to zákulisí a podobně. Takže on měl poměrně zvláštní druh jako výchovy, myslím, že ten vztah těm dětem a ještě, že jsem nebyl jako jeho, ať si mě osvojil a opravdu se o mě skvěle staral, tak byl takový jako, furt to bylo ciký, že to mezi náma prostě není ono. Jo? Mě vysloveně vníval, mám pocit jako rivala, Jo, že já jsem tam prostě někdo k domu krade pozorností mámy a do dneška si myslím, že kdyby si maminka mohla vybrat, jako jestli, jestli, jeho nebo mě, tak pravděpodobně vždycky zvolí to dítě. A to on mám pocit, jako by nemohl nějak vnitřně zkousnout. Takže mě vlastně byla spíš jako konkurenci. Potom, jo, zpočátku ne, to bylo nádherný a já si vždycky modlil, aby on byl doma, protože to mi procházely ty průšvihy v té škole. Jo. To, to, je, no, I ta rodina byla jiná. Jo, kdybych přiznes zpětku předtím, tak byl prostě doma Világoš ale protože když tam byl zrovna jako tady tatínek, tak najednou nový, tak se jako dělo, že vlastně jsou všichni v pohodě, takový jako nad věcí. Takže já si když já modlil, aby tam byl, pak se to poměrně brzo v průběhu času otočilo, jo? že spíš jako on byl takový, kdo opravdu to vzal z přístav, často mě mlátil a podobně, ale taky nebyl to žádný extrém, že by byl nějak týraný dítě nebo to ale jeho výchova vesně spočívala v neustálém ponižování. On to asi jinak neuměl, pravděpodobně byl vychovávaný stejně, ale já opravdu denodenně, denodenně poslouchal, že stojím za hovno, v životě nic nedokážu, jsem líný prase, jo, prostě jsem úplně budíš k ničemu. A to bylo opravdu nonstop a asi to bylo tak intenzivní a tak častý, že já jsem tomu skutečně začínal věřit. Jo, protože jsem to měl za toho člověka, který se o mě stará, který mě má rád, ale vesně jsem od něj opravdu poslouchal tohle. Já si skutečně asi nepamatuju, kdyby mě nějak pochválil. Možná to někdy dělal asi, jo, ale nebylo to určitě denodenně. Naopak denodenně byly opravdu jako nějaký problémy a tady to. On teda byl taky alkoholik, to si myslím, že je bez debat, takže i s tím alkoholem se to tak jako různě promíchávalo, že jsme si jako málo kdy rozuměli. A s tím, jak jsme se s tím tatínkem od té babičky vlastně z toho smíchova odskyhovali na Pangrác, tak já už jsem v té době začal hrát fotbal. To byla věc, která nás docela s tatínkem spojovala, protože on fotbal měl rád. A on si tím i netajil, měl tu představu. A já to, já to viděl v těch jeho očích, že ze mě bude ten slavný fotbalista a on jakože nebude muset pracovat a o všechny se vlastně jako postará. Protože on fakt pracoval tvrdě, opravdu jako fakt makal, byl v tomhle byl opravdu jako perfektní, jak se o nás staral, i o mě, i o mámu ve všem. Takže tam si myslím, že byl jako úplně finále takového toho zvratu mezi tím otcem a, otcem a synem a to je, když já jsem ten fotbal přestal hrát. Jo, on tu jednu dobu byl i trenér, trénoval nás, a lidi měli za to, že to tam budu mít jednodušší, že mám tátu trenéra ale měl jsem to dost složitější, protože byl na mě dvakrát přísný vlastně. Jo, nic mi neprošlo, dával mi dvojnásobnou vlastně jakoby sodu. On ze mě něco chtěl mít, jo, ale mě to tím znechucoval a ještě jsem to dostával sežrat od těch okolo, kteří si mysleli, že mám nějaký privilegia, ale já to měl si myslím spíš o to horší. A v té době jsem se chytil nějaký party, co jsme se takhle přeskěhovali a v té partě právě jeden ten kamarád chodil taky do toho fotbalového klubu, který jsem vlastně změnil tím stěhováním a chodil do party, kde bylo celkem běžný jako užívat drogy. Jo? ať už to byla tráva nebo nějaký alkohol a podobně. A já jsem byl vždycky jako chytlavý, přizpůsobivý, jak jsem zmiňoval od začátku, tak abych zapadl, abych si našel nějaký nový kamarády. Tak náhoda tomu chtěla, že jsem si vybral zrovna tyhle. Jo? Možná tam bylo spoustu jiných lidí, ale já jsem narazil zrovna na ty a začal jsem teda s tím experimentovat taky. Že jo. Já už jsem začal kouřit hodně brzo a takhle ale v době, kdy jsem začal experimentovat s nějakýma jako psychotropníma látkama nebo nějakýma drogama, tak tím vlastně bylo 13 let, což si myslím, že je poměrně brzo a začali jsme jako opravdu jako z hurta. Jo? Z začátku to bylo jako opatrný, jako jenom travička, ale poměrně fakt rychle během nějakých pár měsíců, půl roku nebo takhle, tak usměli úplně ve všem. To znamená pervitin, heroin, LSD, extáze, eh, toulen, vlastně všechny věci, které byly v té době jako dostupné, jako nelegální drogy nebo takhle, tak jsem zkoušel, včetně jako aplikace do žíly přímo jako těma stříkačkami a podobné věci. Takže jsem opravdu vyzkoušel úplně vše. A velice brzo se stalo mým, mou oblíbenou kombinací i kombinací jako by party, tak LSD a technoparty, jo? protože my jsme se cítili, nebo já, tak nemůžu mluvit za ostatní, ale já se cítil hrozně drsnej prostě jsem někde na nějaký louce, kde jsou rozbalení prostě nějaký bedny, psychedelický lidský obrázky, celou noc tam prostě bliká strobáč do vás, vy jste ještě světý prostě, takže máte halucinace do toho a úplně jsem si připadal, jak fakt, jak když navštívu prostě nějaký úplně jiný vesmír, jo. A cítil jsem se hrozně cool, protože v té době nějaká technokultura ještě nebyla taková profláknutá, jako je třeba dneska. Dneska se nad tím nikdo nepozastaví na nějakou party, ale dřív to opravdu byly takzvané free party, kdy to bylo bez vstupu, skutečně v nějakých vojenských prostorech, kde o tom nikdo nevěděl jo, provar byl až po nějaký době třeba s tím nějakým čektekem a paroubkem a podobnýma věcmi, ale do té doby to hodně byla taková jako subkultura, o kterým opravdu málo kdo jako věděl a i si myslím, že lidi jako nerozuměli, proč ty lidi nosejí dredy vzadu. I se mi líbil ten způsob jako toho oblíkání a chtěl jsem tam hrozně zapadnout. Jako do té společnosti mě se líbilo a měl takový sen už v těch třináctky, že budu jezdit s nějakým takovýmhle systémem, tvořit vlastně nějakou takovouhle tu elektronickou hudbu, budu se ideálně živit asi prodejem drog nebo něčeho takového. To byla moje představa, jo? že každý ten systém techno, že se vlastně živí takhle. Přitom to jsem zjistil postupem času, že to jsou normální lidi, kteří chodí i do práce, jako, jo? že to není jenom o tom fetování ale mě, mě, to prostě bavilo, ty drogy a tak. No. A dostali jsme se jednu na párty, která byla v Prokopském údolí, si pamatuju, i si pamatuju ty systémy, které tam hráli, jako by to bylo včera. A já jsem si zase dal to LSD, já nevím už kolikátý to bylo, ty předchozí byly vlastně jako v pohodě, ty drogy, tam nikdy nebyly nějaký stíhy nebo divný náznaky. A já jsem po užití zrovna konkrétně v tady tom prostoru na této technoparty toho tripa, my tomu říkali papír v té době, tak jsem začal mít nějaký divný paranoje, jako takový stíhy. Jo, já měl pocit, že ty lidi nějak si o mě furt šuškají, že, že, na mě divně koukají. A měl jsem pocit, já jsem si to vysvětlil asi v té době, já, já, jsem měl proto svůj termín, jako, že jsem málo hustej, jo, že tam jako nezapadám. Jo? takže jako asi bych měl kšeltovku nosit víc nahoru, nebo jako víc být špinavej, nebo víc piercingu, nebo nějaký tetování, jak si jist, robota, nebo abych jako víc jako zapad, jo? protože a i jsem si to třeba vysvětlil tím, že jsem třeba mladej na pohled, jo? že tam jsou ty jako starší, přece jenom ve 13 letech tam svetovaný kluk a vožralý, my jsme to samozřejmě všechno kombinovali dohromady. Jo? Takže když už člověk byl jako na tomhle, tak do toho i hul trávu, ještě do toho pil prostě pivo tvrdé, vlastně jako cokoliv se tam jako naskytlo nebo tak. Ale konkrétně na téhle párty zač začalo se mě mít pocit, jako by ta kultura se mě chtěla nějak jako zbavit. Jo? Já, to, já to vnímal jako jednu velkou rodinu, kde vlastně jako se mi nedaří právě zapadnout. by prokoukli to, že nejsem dostatečně adekvátní na to, abych navštěvoval vlastně tyhle akce. A vnitřně se to ve mně vlastně jako hrozně pralo, protože já jsem potom strašně toužil, jo? ale dostával jsem jako jasný signály, který jsem vnímal úplně reálně v tom světě. To nebyly halucinace, to jsem normálně viděl, že mě tam ty lidi prostě nechtějí, že tam prostě nepatřím. Jo? začal jsem zažívat divné věci, že když ta hudba z těch repráků hrála, tak ona ke mně mluvila. A já jsem si říkal, ty, ty lidi, prostě ty technáři, ty jsou, to jsou prostě polobohové. Jo, že on dokáže opravdu hrát tak, aby k tobě jako ty reproduktory opravdu jako mluvili. No? Ale mě nevábili jako ahoj kámo, jak se máš. Bylo to prostě táhně odsaď, nebo tě zabijem. Jo, a takovýhle věci se jako, začalo se to násobit na té party, až ta party byla jako neúnosná. Jo? Opravdu jako to, že si lidi o mě šuškají, že o mě koukají, že jsem furt někde jako v kolečku. Jo. Furt jsem jako, to už bylo prostě, prostě k nevydržení, jak jsem řekl, že prostě uteču domů, vyspím se z toho a uvidíme, že jo. Takže já jsem odjel z té párty, vlastně jsem utek v podstatě, doma jsem se lehnul, nějak jsem prostě usnul, ráno jsem se zbudil, s tím, že jsem doufal, že z toho vystřízlivím, no ale stalo se, že já jsem z toho nevystřízlivil. Jo, říkám, možná je to jako sen nějakého, nějakého feťáka, nebo jako, omlouvám se za ten výraz, ale že by si vlastně jednou vzal drogu a zůstal by v tom stavu, mně se tohle v uvozovkách poštěstilo. Já jsem se ráno probudil a ten stav, který jsem měl v noci na tom LSD, ten zůstával furt, Jo, tak říkám, tak asi to bylo nějaký silný, tak potřebuju delší jakoby dobu. Ne, zůstávalo to prostě pořád. Jo. a ubíhaly dny, ubíhaly týdny a já jsem furt byl v tom s tou vědomí, jako bych furt to LSD aktivní uvnitř sebe měl, pořád jsem měl ty vize, pořád jsem viděl tyhle věci a začínaly ty, ty věci, které jsem zažíval na tom technu. Já měl pocit, jako by se to rozkřiklo a lidi si to v okolí oblíbili a začali tu hru hrát taky. Jo, já měl pocit, jako když ty technáři řekli, hele, tamhle je nějaký smrad takový, pojďme ho ho odsaď dostat, jo, uděláme mu to tady jako nepříjemný, ať už sem neleze radši, malé, malej, mladý, bude průse, nebo co já vím, jaká byla jejich nějaká motivace z toho, jak jsem to vnímal já. A vlastně jako vyštvali. A já měl pocit, jak když se to rozkřiklo. Jak když i lidi mimo tu technokulturu řekli, hele, oni tamhle psychují nějakého malého jardu a to je docela sranda, jo, mu dělat ze života peklo, jo, pomlouvat ho a šuškat si o něm a, a čekat na ní různě na rozích a takovýhle, jako ovládat ho a pozorovat ho. A opravdu se to takhle začalo dít, takže během velice krátké doby to nebylo jenom na technu, ale začalo to být prostě úplně všude. Jo. Nejintenzivnější to bylo, vždycky kdy bylo větší množství lidí, takže nějaký nákupní centra, metra a tyhle věci. Tomu jsem se už začínal jako vyhybat, abych vůbec se nedostával do těle prostoru, kde je více do lidí. Začalo mi to být čím dál tím nepříjemný poměrně rychle po téhle zkušenosti nebo po nějaké době jsem samozřejmě vyřadil jakýkoliv látky, protože ty to jenom umocňovaly. Takže jako když v tady tom stavu jsem ještě i tak pozřel nějakou drogu, to už bylo úplně nepředstavitelné. To bylo úplně, to opravdu člověk prostě nechápal. To. A já jsem si říkal, hele, dokud to jsou lidi a dělají si ze mě srandu a takhle, tak tomu rozumím. Jo? Bavíme se o nějakém spiknutí, který se pro mě stalo nějakou realitou, tomu ještě rozumím. No jo, jenže ono to nějakou dobu ještě narůstalo na intenzitě. To znamená, že se k tomu přidalo i to, že já jsem začal vnímat ty lidi nejenom jako lidi, ale jako bytosti. A já viděl, že u nich jsou třeba démoni. Jo? Nebo jsem začal vidět, vidět démony volně jako v prostoru se pohybující, prostě bytosti, které tam fyzicky jako by nebyly, ale já je fyzicky normálně viděl. Jo, to je ten problém, když se bavíte s někým, kdo něco podobného prožívá. Pro vás halucinuje, jo, vy řeknete, vy máte bludy, vy vidíte něco, co neexistuje. Ale pro toho člověka to realita je, on to skutečně vidí, on si na to fakt může i šáhnout, on s tím může komunikovat. Jo, takže já začal vidět nějaký bubáky a tady to. A dostalo se to potom opravdu tak daleko, že už to bylo i v televizi, v novinách, v reklamách. Takže já zapnu televizi a v těch zprávách nebo ve všemi, v těch filmech, cokoliv bylo na té obrazovce, tak opravdu mluvilo o mně. Mluvilo o tom, jak, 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 se mě zbavě, jak by bylo nejlepší, abych asi spáchal teda sebevraždu. Jo, nikdo si tam to vypadalo, že si nechce vzít na triko mě jako zabít, ale že by bylo nejlepší řešením mě jako dohnat k tomu, abych to udělal sám, abych se vlastně jako vyprovodil z tohohle světa. A to se projevilo všude. Jo? To začala moje maminka, můj tatínek, mý kamarádi. Vlastně všichni se toho chytli. Takže mě moje vlastní máma šla vlastně taky po krku. Non-stop. Jo, já prostě viděl, jak si brousí nože a viděl jsem, že ten nůž je jako na mě. A mi tím naznačuje, když ho takhle dá jako bokem. Jo, telepaticky jsem slyšel, jako slyšel, tak hele, já půjdu teď vedle a už to tady ukončí, už na to fakt nemáme náladu. Jo. Podívej se, celý svět je tady teď zaměřený na tebe a nás už to přestává bavit. Jako, jo. My taky máme svoje povinnosti. V začátku jako by to pro ten svět byla nějaká zábava a pak už je to i štvalo, jako, že už to trvá trošku dlouho. Jo, že už bych opravdu to ukončit měl a možností máš tři prdele, skoč z okna nebo skoč pod metro nebo tohle. Takže tohle jsem furt vlastně, se mi tyhle hlasy by točily v hlavě, i jsem to vnímal v tom prostoru a ještě to dostalo jeden upgrade a to bylo, že když jsem začal uvažovat o tom, že to asi nebude nějaká jako dohoda lidí, to mi do té doby dávalo smysl. Jenže mě, mě začali takhle jako psychovat a mluvit ke mně a ukazovat mi prostě symbolicky, co mám a nebo nemám dělat i stromy třeba nebo malí děti, nebo zvířata. A tam si říkám, kurňa, jako, že pořád jsem o tom uvažoval, o tom stavu, ne? Říkám, jak by přesvědčili takovýho psa, aby na mě štíkal řečí, který já rozumím a říkal mi, že se mám zabít. Jak donutí malý dítě v kočárku, který posunkama tím, jak tam mě kouká, tak mě prostě očima přesně ukazuje, tady, skoč pod to metro, už ti to jede. Jo, říkám, to je jako divný. Jo, strom, který tím, jak se hýbe větvema, tak vždycky ukázal tu větví na mě, pak mi ukázal přesně ten směr, jako jak tak ty a tak do prdele už odsad. Já říkám, ti, jak tohle jako dělaj, to jako dělají, jo? A říkám, je jediný způsob, který mě jako napadá, nebo jediná věc, tak já jsem se asi zbláznil. Asi jsem se zbláznil. Nevěděl jsem v té době, jestli z drog nebo z něčeho, říkám, ale asi jsem se zbláznil. Jako nic jiného mi na to vlastně jako nesedělo. A pamatuju si, že v té době jsem to vlastně přijal. A jsem si řekl, tak asi jo, protože tohle asi už není normální. Takže já asi opravdu jsem blázen. Skutečně jsem se asi zbláznil. A tohle byl asi možná nejskyženější moment který zapříčinil to, že vlastně tady to peklo, v kterém jsem jako žil, bylo neustále, bez jakéhokoliv předušení, trvalo 13 let. Jo, že to nebylo právě, jako, že by nějakou paranoju, s kým jsem se setkal taky často, že někdo řekl, já jsem tohle zažil taky, po nějaký drodze nebo někde, jo, třeba přes noc nebo víkend a bylo to hrozný. Říkám, no, to, to, to přesně, a je, že, u mě to trvalo prostě 13 let jako v kuse. Jo, já jediný, co mi na to pomáhali, tak byly dvě věci. Jedna, to, že teda jako, a ani nevím, proč jsem to neudělal, buď uh, nějaký jako sebezapření, takový to nebude po vašem vyhajzlové, jo, nezabiju se, ale přece jenom tam ta možnost byla, jo, když už to bude ještě jako okrapet horší, i když já už si opravdu nedokázal ani představit, jak by to ještě horší být mohlo, takže to teda ukončím. Jo, to byla si myslím paradoxní věc, která mě držela při životě, protože já jsem na, já to, by to bylo to poslední, co mi zůstalo. Ta poslední svobodná vůle, protože jinak jsem byl naprosto ovládaný vlastně tím prostorem. Jo, prostě budeš dělat to, co budeš takhle mluvit, takhle budeš stát, takhle se budeš pohybovat. Prostě, Já jsem nemohl v podstatě udělat nic vlastně jako svobodně. Hrozně šílená, to byla teda jedna věc, mi pomáhala, a pak alkohol. Objevil jsem, že alkohol, ne, že by to zmírňoval, zmír, ale při výrazný opilosti jsem se dostával do takového stavu, kdy jsem jako dokonce byl i odhodlaný si z toho jako v fůzku, dělat srandu. Jo, jako to mít trošku na salámu. Furt to bylo stejný, furt to bylo přítomný, ale tak mě to jako nelikvidovalo. Jako bych se odpojil trošku od toho pocitu, jako částečně, ať to teda probíhalo jako pořád. Takže tohle byly takové věci, kdy jsem si říkal, tohle jsem si našel nějaký způsob. Takže velice rychle, velice rychle, to bylo opravdu jako mávnutí kouzelného produktu, se se mě v podstatě stal ještě navíc alkoholik, jo, fyzicky, jak fyzicky, tak psychicky závislý, pochopitelně na tom. To taky nepřidá člověku. Takže tohle se vlastně nakombinovalo a. Možná bylo ještě zajímavé, že mě vůbec nedávalo smysl, co ty lidi po mně chtěli. Já jsem měl pocit, že tady, když je člověk na této planetě jako dobrým člověkem, tak by za to měl být jako náležitě odměněn. Že to je vlastně smysl nějakého života, být dobrý člověk. A já čím víc jsem se snažil být dobrý, tím se ta situace kolem mě zhoršovala. Jo, dám přesně příklad, který si pamatuju a vyprávím ho pokaždý, když změnil tenhle příběh, protože myslím, že to je krásně pochopitelný. Tak na jsem šel po schodech a proti mě šla paní a šla ze schodů, jo, do metra, takový ty prudký, takový ty ostrý a ona krobot škobrtla jakoby, jo, a opravdu jako letěla po hlavě z těch schodů. A tam v tu chvíli člověk prostě nepřevejší, jestli něco má udělat. Udělá to prostě automaticky. Takže já prostě jako jsem k ní přeskočil a zachytil jsem ji, aby nespadla. A tak nějak jsem očekával, to byla prostě reakce, to nebylo, že to udělám. No jo, ale reakce ta paní byla, že ona změnila barvu, v tu chvíli byla úplně černobílá, otočila se ve mně takovým výrazem, jako opravdu ten démon v tom obličeji tam byl a něco jako telepaticky s z očí do očí, jako co to tady jako zkoušíš, jo? To si myslíš, že něco takového ti jako pomůže, jo? Že tady budeš dělat nějakýho, jako někomu pomáhat nebo něco takového. A úplně jako, ty vole, jako co to je, jo? Tak paní zase jako odešla a když jsem šel dál, a úplně se to zhoršil najednou ten prostor, jako na, co, jako na co si to tady hraješ, jako? Něco jako tohle nikdy neskončí, z toho není úniku jako být dobrým člověkem, to, to, tobě nemůže pomoct. Jo, jako bych prostě neměl vůbec tu možnost. A opakovalo se to mnohokrát, mnohokrát. Když jsem udělal jakoby dobrý skutek, tak jsem byl po zásluze potrestán. Ale skutečně, že se to extrémnělo. A naopak, když jsme byli v nějaké extrémní situaci, kdy, dejme tomu, třeba jsme uh, neměli peníze na drogy nebo na nějakou zábavu, na drogy v tomto případě, tak já jsem třeba hlídal a kamarád, že někoho okrade. Jo, a on opravdu vokrad starou paní, prostě okradl. Jo, ani Pejskovi se to nelíbí, pochopitelně. Jo, a ještě tím způsobem, že zrovna v tu chvíli, kdy ona se opravdu bránila, tak jí dal prostě pěstí. A říkám, ty voleno, tak tohle jako. I, I jsem si říkal, že i, i když jsem úplně kreten, tohle je prostě přes všechny hranice, co si člověk uměl jako představit. Jo, tudle jako by věc zrovna dělá. No jo, ale jako by ten systém nebo jako by to okolí nebo ten svět na to reagoval přesně obráceně. Že já jsem si v tu chvíli říkal přesně, hele tak teď si to zasloužím, teď už mě prostě sejmou, teď je to jako daný, teď jako o tom už není žádná, tam jsem jakoby cítil, že si to zasloužím. No ale nic takového nenastalo, jakoby přišla jako drobná úleva, jakoby najednou žádný trest nepřicházel. A pak říkám, sakra, jako co to je vlastně, jako já vlastně, i kdybych chtěl, tak nemůžu být vlastně jakoby hodný člověk. Jo? A pokud, i když nechci, něco mě pořád nutí být vlastně zlé, protože se mi vlastně ulevuje. A pak mě na to paradoxně jediný dávalo smysl, že mě přicházelo, že jsem asi pravděpodobně posedlej něčím. Já měl fakt pocit, když kolem mě jsou nějaký hajzlové, který se krmějí nějakou zlostí a nenávistí a utrpením a já jsem dost dobrá figurka na to, abych pobíhal v tom světě a tady ten typ energie vyvolával. Utrpení a, obližovali obližoval lidem a tohle a oni si tím jako krmějí. A jako bych byl jejich oblíbenec, Jo? Takže mě jako nechtěli ztratit, protože na mě byl spolech. Jako, chceš hnusnou energii, běž se nasosat k Járovi. Tam uvidíš, ale během pár minut tam zase jako něco posere, někomu ublíží prostě nebo něco takového. Já to nechci, aby to znělo jako výmluva, že jsem za to nemohl. Jo, vždycky jsem měl tu svobodnou vůli v rámci toho, jako že jsem si mohl říct, prostě dost neuděláš to. Jo, zaš takový šílenec jsem jako nebyl, že bych nedokázal rozhodnout, jestli pojedu teď nebo nepojedu, ale furt jsem byl neustále ovlivňovaný. Jo, jako by nikdy nebylo ticho. Jediný možná prostor, kdy jsem měl trošku klid, tak byly asi sny. Jo? Ty nebývaly tak drasticky, takže, ale je zvláštní, že já jsem věděl, že ve snech mám relativně klid, ale sny, spát jsem si vlastně jako zakazoval. Já jsem se ještě naučil se vlastně trápit nebo týrat vlastně sám sebe ještě víc, což taky posilovalo pochopitelně jakoby ty, ty stavy, čím víc byl člověk by mimo, tím to bylo jako intenzivnější i tímhle způsobem. A vím, že nejhorší, co jsem vždycky zažíval, tak bylo každý ráno probuzení se každý ráno tím, že otevřu oči a uvědomil jsem si, jo, takový to, než vám najede vlastně ten běžný svět, než si uvědomíte, kde jste, kdo jste, tak jsem si uvědomil, že to nebyl sen. Že jsem se vlastně probudil do té reality, která je skutečná. Že jsem vlastně ten blázen, který ho tady chtějí všichni vlastně jako dohnat k tý sebevraždě. A to bylo něco prostě šíleného. Takže pro mě vlastně každý, každý, ráno bylo jedno z toho nejhoršího, co může, může být, protože jsem se probudil a, oh, nebyl to sen. Jo, je to tady, furt, to, furt poměrou. A já si pamatuju, že jsem byl i takový záludný hajzl, že jsem měl jako tendence to přehrát jako na druhý lidi třeba, nebo jsem nerozuměl, komu jsem ublížil jo, tím, že jsem ve třináctky, ano, začal brát drogy, člověk by neměl, ale jako do té doby, v čem jsem byl zlej, v čem si zasloužím trest, aby mě nenáviděl skutečně celý vesmír aby na mě byli nasazený kompletně všichni lidi, jo, i tu důležitost jsem nechápal, říkám, ty jo, tak když máte takovýhle přehled, proč, proč nejdete po nějakých vrazích, jako, nebo po nějakých pedofilech, nebo po někom takovém, jo, proč já, já jsi, jako, to mi vůbec, jako, nedávalo smysl, takže jsem i měl, kvůli jako, tendenci, jako, tu hru, jako, přehodit na někoho jinýho a v tom byly další záležitosti, že ono to vypadalo, jako by se to na pár vteřin třeba podařilo, a pak přesně se to otočilo zase proti mě, úplně jenom to smětí, jako víš, taková ta falešná naděje, kterou jako zažiješ, jako že by démon řekl, a já už tě nechám. A udělal dva kroky zpátky. To víš, že nenechám. A ještě jich tam bylo víc najednou. Říkám úplně, a, to prostě blázinec, jako, sakum se vším všude. Uh, nej, nej věci jsem opravdu jako zažíval a, a, ani vteřinu jsem v podstatě neměl klid, protože ty myšlenky, to, to, to já, co jsem si hlavě vytvořil za úvahy a vůbec za to, jak jsem uvažoval o světě a takhle, to bylo něco naprosto prostě brutálního a já jsem potom tu symboliku, která mě nutila k té sebevraždě, viděl už naprosto všude. Opravdu naprosto. Tam nebylo nic, kdybyste to neviděli. Stačil třeba stůl, jo, kde máte třeba uh, ty letopočty jo, nebo ty letokruhy, Teda cokoliv, kde byl jakýkoliv prostor pro představovost, tak jsem viděl prostě démonský obličej, který na mě křičej, nebo nějaký úplně zvrácený, jako orgie démonský, dost často. Jo, opravdu prostě takový jako hromadný hromadný sex démonský, perverzní úplně a všude byly prostě kolem mě tady ty, jako typy těch obrazů, kdykoliv byl prostor pro jakoukoliv představivost. Když tam byl jakýkoliv člověk, to v podstatě ten byl vždycky v tu chvíli zástupce toho celého jako systému nebo toho pekla, který jako reprezentoval jako ty přání těch všech. Jo. Ten tam momentálně měl tu službu. Věci, které mě třeba neuvěřitelně zasahovaly vnitřně, bylo to, že já i přes tenhle stav jsem byl schopen se zamilovat. Jo? Opravdu se mi třeba líbila nějaká sličná, takhle. A to pro mě bylo ještě horší, protože já si říkám, chudák holka, ona se mnou klidně i sdílí jako postel, má se mnou, má jako nějaký, nějaký kontakt intimní, jenom protože ji jako na mě poslali. Že jo? Jo, do dneška si říkám, že je obrovský štěstí, že jsem opravdu jako někomu neublížil fyzicky. Jo, pokud někoho takhle máte v tom okolí. Ono se to teda projevilo to, že se u mě razantně zvýšila agresivita. Za prvý to byla jediná věc, která, kde jsem mohl tátovi oponovat v tom, že neumím vůbec nic. Já, jak jsem začal být agresivní, tak jsem se naučil docela dobře prát. Jo, takže to bylo asi jediný, kde jsem nějak jako věřil, že mi něco jde a jak on říkal, nikdy s tebe nic nebude, nikdy nic nedokážeš, nic neumíš, tak já jsem věděl, že umím aspoň někomu dobře rozbít hubu. Jo, což bylo taky jako šílený, ale byla to fakt ta jediná věc, takže já jsem se dostával do bizardností, když jsem se popral třeba 20 krát za den, jo, což je šílený, ale on v Praze to není takový problém, vždycky jako ho vyprovokovat nebo takhle, takže a do toho jsem byl ještě jako, jako malý jouda, jo, od kterého by to jako na první pohled lidi prostě jako takový drobonkej, ale to jsem teda do, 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 do jako doháněl fakt tou agresivitou, jako, jako brutalitou. Já jsem opravdu neměl jako hranice v tom, co by pro někoho bylo stop, tohle prostě už ne v rámci nějaký rvačky. Tam to teprve jako začínalo, jako bych tam mohl projevovat opravdu jakoby ty vnitřní démony a podobné věci. U těch partnerek to bylo peklo, u těch rodičů to pochopitelně bylo peklo o dost větší, ale co asi sám sebe musím zpětně pochválit a taky to byl největší problém, když jsem se s někým prostě o tom jako nebavil nebo nesvěřil. Jednou jsem měl si pamatovat tendenci na základce, nebo to už nebyla základka, byli jsme na nějakým, na nějakým školním, jakoby jen na horách a tam jsem byl možná nejblíž k tomu opravdu ten život ukončit, jo? protože to prostě, byl jsem i mimo ten domov, mimo ten známý prostor, prostě týden někde prostě jako s psychem, s, psychali, s lidma, kteří se mě chtějí zbavit a zahrabat mě tam někde, nebo přejet s rolbou nebo takhle tak tam vím, že i ze zoufalství jsem fakt začal mluvit jako v bohu. Jo. Já už jsem mi jako, jako, vyhrožoval v podstatě skrz ty lidi, tím, že jsem o tom začal mluvit, něco jako, že to už opravdu udělám, že už to jako nedávám, ale tam nebyla ani, ani setinka náznaku nějakého jako, nějaký jako empatie nebo soucitu, jako že hele, tak jo, jo už, už si prošel dost, to, to, tam vůbec nemělo žádnou roli, jo, žádné, jako z, z té strany nebyl vůbec, no empatie si myslím, nebo souci, soucit asi je dobrý slovo. To, to, to se člověk, prostě nebyla jako šance. Tam jsem toho byl, byl nejblíž a potom návratu z toho, prostě to peklo v tom autobuse úplně, tak vím, že jsem si doma napustil vanu a přišla máma a ptala se mě, jestli bylo všechno v pořádku, jako, jak jsem si to tam jako užil. A já jsem jí řekl, proč mě všichni nenávidějí a nikdo mě nemá rád. Vlastně to bylo poprvé, kdy jsem, kdy jsem jako řekl nahlas, adekvátní otázku na moji situaci. Já jsem jí nepopsal, co se mi děje, protože máma toho byla součástí, že jo. Ona věděla, že se tohle děje, tak proč bych se jí ptal na tyhle věci. Jenom jsem jako člověk, který by byl asi nejbližší, položil tu otázku, proč vlastně. Proč mě všichni nenávidí, proč mě nikdo nemá rád. Jo a máma něco tehdy jako, ale prosím tě, myslíš na blbosti a odešla. Jo? Já vím, že potom zpětně, když jsme se o tom bavili, tak jí to hrozně mrzelo, že to jako nezaznamenalo, že tohle bylo poprvé, kdy jsem jako sebral odvahu se vlastně zeptat někoho. Jo, takže já viděl, že mi taky jako odpálila samozřejmě a tohle i jsem jí postupem času vysvětlil, že ona neměla možnost samozřejmě poznat. Jo. to nebyla její chyba nebo takhle. Takže takovýmhle hezkým peklíčkem jsem si prolejzal plus minus těch 13 let, no, ono chvilku to najíždělo, pak to chvilku jako, jako ustupovalo, ale ze dne na den to vlastně skončilo, to byla taky ta fantastická věc, který právě na to narážili ty psychologové a psychiatři a to bylo to, že to skončilo takhle, prostě jako lousknutím prstů, já jsem zažil něco jako osvícení, nebo satory, nebo, nebo zázračný uzdravení, já sám k tomu nemám termín, každý by tomu dal nějaký jiný a co mě k tomu dovedlo, bylo to, že to enormní pití toho alkoholu, ne už těch drog, ty jsem vyřadil, já jsem ušel jenom na tom chlastu, ale opravdu jako první ligu, já si nepamatuju dny, kdy bych byl střízlivý, byl jsem střízlivý jednou, několik dní a to bylo, když mě zavřeli do vězení, pochopitelně, takže tam tři měsíce v kuse jsem byl jakoby bez alkoholu, to bylo nejdelší dobu a potom na vojně, taky asi dva měsíce, možná ještě méně vlastně, měsíc nebo takhle, to byly dvě, dva jako výpadky, jinak jsem byl opitej každý den, každý den bez výjimky. Jo. Jsem aspoň něco do sebe musel naládovat a to, že jsem nebyl troškař, jo. opravdu si pamatuju třeba litr vodky jo, sám doma, než jsem vůbec měl odvahu jakoby vylízt ven a jít samozřejmě kam jinam než do hospody nebo do nějakého parku zase pít nebo takhle. A v těch nejtěžších situacích si pamatuju, že já jsem třeba nebyl schopen opravdu už opustit ani prostor, třeba dojít s košem. Já jsem viděl, že na té chodbě můžu někoho potkat, kdo to už opravdu jako ukončí. Takže já třeba fakt musel vypít třeba litr vína nebo půl litr vodky nebo třeba osm piv, než jsem byl vůbec schopen prostě dojít třeba aspoň ven před brák nebo vysypat ty odpadky. Jo, kde máma samozřejmě průděla. Říkal si, že to vynese, že dělej, to. A já no, ještě, ještě se musím ožrat, jo. To si mi neříkal samozřejmě, že jo. A <kly> jak to mladé tělo regeneruje hodně, tak to na mě nebylo ani tolik znát. Já jsem hodně jako snést jako to dítě, nebo si mě už lidi možná prostě byli zvyklí, že jsem furt pod obraz spitej. Já si pamatuju situaci, kdy jsem jednou přišel domů vlastně jako výjimečně neskouřený trávou, ještě když si právě jako to dítě. A máma mi poprvé položila otázku, jestli náhodou neberu drogy, že jsem nějaký divnej. Jo, a to už bylo, co jsem měl za sebou vlastně všechno. Jo. To je všaký komický, zrovna jednou v depce, jako nebylo zrovna čím se zmastit. Máma, máš oči, ty jo, nebereš něco. Když jsem byl čistý vlastně. Takže tím, jak to jako nastupovalo a bylo to denodenně vlastně, tak je to, ty lidi to vnímají jako normu. Prostě vás takovýho znají, že jste noc to v lihu, takže vám to ani nepřijde. Jo. Já jsem se uměl právě jako dobře chovat v tom, že to na mě to, kolikrát ta opilost nebyla poznat. A nebo jsme byli v partách, kde prostě to bylo běžný, jo. že prostě se vožerem nebo nějak změníme ten stav vědomí nebo tak. Ale co se na mě hodně odrazilo, tak s tím nastupujícím časem a tím, jak jsem pil opravdu hodně, tak se to začalo projevovat prostě na tom fyzickém těle. Jo, už jsem prostě kolaboval fyzicky, protože já jsem přestával jíst, já už jsem potom nebyl schopen ani pozřít jako jídlo, aniž bych neměl vysokou míru alkoholu. Jo, opravdu střízlivý jsem jíst nemohl, opilej, mh, furt nebyla chuť, ale už jsem se třeba do toho i jako donutil a hodně fest ožrali, jsem byl schopen něco opravdu jako fyzicky pozřít, takže jsem začal mít problémy se sežíváním, já jsem velice často zvracel, jo, kamarádi si mi dělali srandu, už já jsem zvracel prostě na povel, jo, mě do řeka, já se prostě vybil a zase jsem se bavil dál, pro mě to bylo jako, když někdo nebo zapálí cigaretu, tak já třeba 30 čtyřikrát, za den jsem zvracel, jo, protože toho alkoholu prostě bylo tolik a žádný jídlo a prostě Jedna z nejhezčích věcí, budou to znít blbě, ale kterou si pamatuju potom, když jsem se z toho všeho dostal, já měl konečně tuhý hovno. Víte, co to je mít 13 let průjem v kuse? Protože se stravujete tak, že prostě furt jenom no, hrozný. To, to bylo, to byl dar z nebes, když jsem se, dostal z tady toho. Ale právě to mělo jako odraz na tom fyzickém zdraví. To znamená, že to tělo šlo prostě do háje, už jsem kolikrát kolaboval, odvezli několikrát sanitky prostě na kapačky, zvracel jsem krev a různé takové jako dobroty. Takže to, že mám problém s alkoholem, si myslím, že jako to okolí začalo brz, brzy reflektovat. A dokonce jsem, jsem narazil na jednu kamarádku, kterou čerstvě pustili z léčebny z pervitinu. To u nás bylo celkem běžný v té partě, že tam vždycky někdo tak jako už zašel za nějakou hranici a stalo se, ať už takhle nebo takhle, potom nějaký sebevraždy a tak dále a tak dále. Kolem nás tam taky byly docela běžní do dnešního dne. Jsem přišel o spoustu přátel tímhle způsobem, nebo že odešli opravdu zvláštně, anebo seděj a tak. A ona za mnou přišla jednou a říkala, hele, ty, ty prostě s tím pitím máš fakt jako problém. A já jsem si to tak jako uvědomoval asi. To člověk vlastně věděl, ale stýděl se za to třeba ještě jako víc. Nebo jsem si říkal, to stejně všichni vidí, že chlastám, že mě vlastně jako sledujou. A ona říkala, hele, já v té léčebně dostala nějakou knížku a mi to hrozně pomohlo. Nechci si ji přečíst. Já říkám, je to úplně jedno. Víš, jo, přines to. A přinesla mi knížku od Zhejový, miluj svůj život. Hmm. Jo, nějaká, já jsem dal, jsem se na to podíval, bylo něco, Ježíš Bůh bolej, kam, to víš, jo, ty jasně, ty vole, úplně jako, to. Je úplně, prostě, no, no, totál, prostě, jako větší no, blbost v životě nenapadla, jo. Ještě pro mě prostě, opravdu, takový ten, no, prostě sír se vším všude, opravdu, jako fakt, takový ten, jako, ten, no, něco s Bohem, jasně, to víš, jo. Ale já už nevím, jak tomu došlo, jo, ale já jsem se snad asi jako nudil, nebo peklo se nudilo, nebo já nevím, ale ležel jsem v té posteli a já bych že to tam leželo, já nevím, měsíc třeba vedle té postele ta knížka a to tak koukal. Se Řík, nudilo. říkám, tě, tě to, vezmu, otevřel jsem to a ona mě teda na to upozornila, říkala, hele, hodně srdíček, je to hodně barevný, to byla ještě taková ta ilustrovaná verze, jo? nebo taková ta neilustrovaná, nebo jo, taková ta jako hodně ta barevná, ne ta knížka typická, ale fakt holubičky, vole, tohle, říkám, no ty král, duha, ty vole ale, ale mně už je to vlastně jedno, jo? já jsem si asi říkal, dít, já nemám už co ztratit, jako. já už mě už, mě už nic víc ublížit, jako. jo, kam to chcete ještě posunout, opravdu, už to ani jako nešlo, možná peklo už došlo do nějakých jako limitů, tak tohle byl prostě jako vrchol. Tak já to začnu číst, ale bába tam měla něco o nějakém sebepřijetí, vole, vůbec jsem tomu nerozuměl. Ale když už jsem to začal číst, tak ona tam říká, ale běžte k zrcadlu a udělejte tohle. Jo. Popisuje tam, že máte říct do toho zrcadla, jsem jaký jsem a mám se rád. Jo. Říkám, ty ještě tohle trochu. Říkám, ale když už to čtu, jo přesně, já nemám co ztratit, je to úplně jedno. <laughs> tak já jsem vlastně to udělám, no. <laughs> no. jasně. tak se to zakladnu k tomu zrcadlu, říkám, jsem jaký jsem, mám se rád, jo úplně. Bylo vidět, jak já jsem to ani nemohl říct, Jo, já úplně jako jsem chtěl to říct, ale nešlo to prostě, protože já jsem koukal do toho zrcadla. Tam jsem viděl prostě tu, tu, tu příšeru, jako, která vyhrála. Prostě, jako, no, přesně. A tu by měl mít někdo rád, jo. Úplně nesmysl. A opravdu asi po tom, jak jsem se chytil toho umyvadla, úplně, že ho utrhnu prostě a hodím ho do toho zrcadla. Mě to nešlo vůbec <laughs> říct prostě. Pak jsem to nějak, jsem to úplně ze sebe vysoukal, úplně mi bylo nablítí ze sebe. Kam ty, to je taková, to už nikdy dělat nebudu, tady ty věci, jo. Otevřu tu knížku, vole. Schválně, jestli co, to, co, na to ta kráva, vole, na tyhle blbosky, jak na to přišla, že jo? A ty to jako čtu. A ona tam ale přesně tohle popisuje. Jo? Jestli jste prožívali, a teď tam popisuje přesně, co se mi dělo, že zatínáte lícní kosti, nejde vám to vlastně na sebe vrčíte do toho zrcadla. A přesně říkám, ty jo, hergot, ty bába bude možná vědět, jako jo. A tak jsem čet jako dál a poměrně rychle jsem se dostal do nějaké části, kde ona narážela jenom na něco ve smyslu, jenom tak fakt takovou narážku, jakože, že člověk si vlastně ve skutečnosti vytváří svoji vlastní realitu, v který žije právě tím, jak je jako nastavený. A já si pamatuju, že v tu chvíli jsem si vzpomněl na ten moment, kdy to dostal, dosáhlo nějakého toho počátečního vrcholu a pak se držela ta 13 letá linka, jo, kdy to bylo na tom nájezdu. A ten zlom podle mě toho vrcholu byl to, jak jsem si připustil nebo přijal nebo přiznal, že jsem se zbláznil. Říkám, ty počkej, ale to byla tehdy jako moje vlastní, vlastní rozhodnutí mojí hlavy. Já jsem nedostal od někoho certifikát. Ano, tady to máte, jste pan Blázen, ty nám to podepište, ať víte. Jo. Možná by to bylo lepší, ale já tohle neměl. Já jsem hmm. si k tomu jako došel sám a říkám, kurně, ale proč? Proč to tak vlastně, jako, proč jsem to přijal? Třeba to tak není. Třeba nejsem blázen. A já jsem si jenom tohle uvědomil, ani nevím, jestli jsem to řekl nahlas, možná ne, jenom i úplně jako jenom proběhla takhle tahle myšlenka, já vlastně nejsem blázen tou hlavou, a v tu chvíli najednou prostor změnil barvu, nejen z té černobílého hnusu a tý šedi a toho všeho, co bylo u toho prostoru, najednou, jak kdyby tam někdo prostě chrstnul, já nevím, to prostě kýbly, hektolitry prostě lásky a barvy do toho prostoru, najednou se všechno rozsvítilo, já jsem se taky úplně rozsvítil, úplně si koukal, jak svítím. Opravdu si pamatuju, že jsem spad z a já jsem se v euforii válel po zemi, kde jsem prostě brečel a smál jsem se a úplně, furt jsem opakoval, já nejsem blázen, já nejsem blázen, úplně to, jako v tu chvíli jsem se fakt asi choval jako blázen, pro někoho, kdo by tam byl třeba přítomnej, ale já měl kliku, že vždycky, když byly takovýhle extrémy, tak jsem tam byl sám, jo? jak se to vždycky projevilo solo, jo? tady tu, jako ten, tenhle jak extrém. Ale první, co jsem udělal, že jsem vzal telefon a volal se mámě, jo. Máma to zvedla, kala, no, co se děje? Já nejsem blázen, já nejsem blázen. Úplně. Prosím, cože? Jardot. A teď se mi ten příběh, ten příběh, <laughs> no, o kterém teď hovořím asi tu hodinku zhruba, tak ten se mi řekl asi v pěti minutách. Jo? Mm. A jo. Všechno, to, vlastně všechno řekl vše v pořádku. démoni po mě nejdou, protože oni mm. opravdu z toho prostoru zmizeli. V hlavě mm. najednou bylo ticho. Najednou jsem prostě se kouk z okna a tam nikdo wow. nečekal, nikdo si o mě nemluvil. Já jsem mm. za televizi a tam, tam, tam jsem nikoho nezajímal. Tam mm. se dělali úplně svoje věci. Jo, mm. a teď to, no to bylo prostě něco, já jsem dotyka nemůžu popsat, co to vlastně jako bylo, jo, ale bylo to fantastický, pro mě opravdu zázrak, takže takhle, jo, jedna proběhla taková úplně bezcená myšlenka, úplně v obyčejný nápad takový, jako, hele, já třeba nejsem blázen a najednou jsem si to jako uvědomil, že to je pravda, jo, jako by to otevřelo něco připraveného a fakt to celý peklo prostě ze dne na den zmizelo, zmizelo a už tam nic takového nebylo pochopitelně zůstaly ty zlozvyky z těch 13 let. A to byl taky průser, jo? protože když se nějakou dobu nějak chováte, něco děláte, takže to nebylo, že bych byl od té doby odzávislený na alkoholu. Teprv tehdy začala vlastně jako ta práce. Jo, já jsem 14 dní na to vlastně, nebo nějakou krátkou chvíli na to potkal partnerku, s kterou jsem vlastně jako do dneška. Taky si myslím, že jsem vyzářil nějaký impuls <laughs> a, někdo to tam zachytil a přišel mi do toho života pomoc protože to byla první partnerka, která mi odmítla tolerovat ten alkoholismus. Jo? Ona si myslela, že když jsme se seznámili, že je to takový rostomlý, že chlápek pije, tak je víkend, co by si nedal, že, jo? že ono bylo pondělí, úterý, středa, já rapil furt. říká, ale to ty máš takhle jako normálně. Jo? Říkám, no, já takhle chlastám. Byla trošku z jiný party, jako jo. Nebyla zvyklá na to, že my to takhle máme, jo. Tomu se tomu nikdo nepodíval. My jsme se prostě jako všichni bavili. Takže nějakou chvíli jsem se v tom, jako já jsem si užíval těch pár dní, byl jsem jak Alinka v říši divů, kde jako, aha, žádnej démon, žádnej ďábel. <laughs> existuje existuje hmota, je, je, fajn být v prostoru sám chvíli, jo, taky tam furt tam na tebe nikdo není, nikdo ti nevyhrožuje. Takže jsem byl taková jako Alinka v říši divů, do toho, že jsi zamilovaný ještě. vraždu někoho jiného už, teď Dá, už ne tebe. Ale to, to, to úplně jako zmizelo, že to bylo úplně fantastické mm. jako prozření. A já říkám, prostě zůstaly ty věci. No. A já si říkám, hele, jako jestli mi tady nějaká taková debilní knížka jako pomohla dostat z toho průseru, ty brdodit, to pak musí řešit úplně všechno. Jo, to oproti tomu nějaký alkoholismus nebo tohle, to musí být úplná sranda. Tak hmm. jsem v tom aktivně začal pokračovat. To znamená, že jsem si o té paní něco zjistil, šel jsem potom aktivně do nějakého knihkupectví, tam jsem zjistil, že to není jediný autor na světě, že jsou i jiní autoři, kteří psali nějaké jiné podobné knihy. A začal jsem aktivně vlastně jako by tady ty knihy číst současně aplikovat vlastně jakoby v té praxi rovnou jako na sebe a tahle, takhle začala vlastně v nějakých 26 ta vědomá cesta, jo. Ať si myslím, že to nejdůležitější, co mám dneska do té praxe, tak to se opravdu odálo od těch 13 do těch 26. Tam jsem asi načerpal skutečně jako nejvíc zkušeností, co si může člověk vlastně jako představit a po nějaké době mi dokonce i tady ta zkušenost začala připadat, že má nějaký smysl. Jo, do té doby to byla věc, na kterou jsem prostě chtěl zapomenout. Říkám, hele, prožil jsem prostě něco, už se to neděje, za to jsem prostě vděčný. Jo, já pokaží, kdybych měl třeba půl vteřinku jako nespokojenosti se svým vlastním životem, tak jediné, co mi stačí, je se vzpomenout na tady to a říct si, už, už se to neděje. A v tu chvíli prostě happy. <laughs> jo, protože když vás pustí něco jako z kriminálu, prostě z dost drsného vězení, kde se s váma fakt neserou, tak už jenom to, že tam nejste, je vlastně důvod k absolutní radosti. Takže kdybych náhodou měl vždycky nějakou pochybnost, nebo jsem někomu jako tak jako podivně happy nebo takhle, tak je, tak je to jenom proto, že už nejsem tam, kde jsem býval. A to samo o sobě je vlastně jako každou vteřinovou, minutovou uh, požehnáním a jako darem. Když a konec, konec máš, teď, makrat, a... máš teď tuhý hovnový, tak to je taky nádherný. Je Svým fantazie. vlastním je prostě nádhera. Ale já vím, že to připadá někomu jako komickýho, ale málo kdo si to umí představit, jo, jaký jo, to prostě jo. je a když opravdu poprvé to přijde... A nebo když jsem se potom odnaučoval ten alkoholismus, tak když jsem se podíval do svých vlastních očí a opravdu byly bílí. Jo, nebyly takový ty jako za tou mlhou. Já jsem vlastně nikdy neviděl svý vlastní oči. Až když jsem prošel nějaký detox, když jsem i se jako čistil, meditoval a tohle a opravdu jsem vynechal alkohol a nevím, na pár měsíců nebo takhle, tak fakt já jsem se poprvé, mož... jak kdybych se začal poznávat. Říkám, mi tohle jsou vlastně moje oči. Jo, protože jako by se mm. dohromady, ale ještě to chvíli trvalo tomu tělu než to jako se na to jako doladilo, jo. Hmm. Takže předtím ty zlozvy a tyhle hmm. věci, pak si myslím, že to taková kváta fakt jako fest práce, no. Jako mám na to několik zpětlení, hmm. několik, několik pohledů, jak se na tady tu situaci dívat, kdyby si měla ty nebo nějaký diváci k tomu nějaký otázky, budu určitě rád a milé rád zodpovím cokoliv, co vás vlastně jako tomu napadá, protože jak jsem tak jenom nastínil, tam toho bylo více, že tam ještě bylo prostituce dětská, to vězení, tam toho bylo prostě jako mraky, ale to, abych opravdu obsáhl celý ten příběh, tak by opravdu to vyprávění momentálně trvalo těch někde kolem 630 let. No. Nepočítám ty, ty dva tři roky, který si úplně jako nepamatuju, ale aby bylo řečeno to, tak by to opravdu bylo takhle dlouhý. No, no hele, já jsem prvé teďko uh, asi našla terapeuta pro problém, který řešíme doma, protože mám za to, že tam probíhá něco hodně podobného. Za druhé, uh, úplně když líčíš prostě ty situace a takový ty stavy, já samozřejmě, protože jsem holka nenechavá, tak taky jsem si leco zkusila, protože jsem to prostě potřebovala vědět, jaký to je, ale ne úplně až tak dramaticky. Samozřejmě, že jsem se zas úplně jako do toho nenamočila a neotevřelo se mi nebo nenarušilo se mi spíš, což já si vysvětluju u tebe, že mm, k tomu mají sklony právě lidi, kteří berou tady ty látky. Ona se ta aura proděraví a nějakým způsobem tam naskáčou takový ty programy nebo no, anonacký programy, prostě tady ty temné programy, temné síly, všecko možné, co existuje. Těším se na chvíli, kdy je budeme moct vidět, jo nebo my už je třeba potom už ty v tom stavu ani neuvidíme, protože už budou někde úplně jinde. Ale škoda, že nemáme takový ty brejličky, který když si nasadíme, aby jsme viděli, co všechno kolem nás je, protože třeba, třeba teď kolem mě je plno, jo, taky o různých. A to mě mrzí, že nevidíme, ale tohle to se opravdu asi děje hodně, hodně lidem s různými závislostmi, že prostě zes, zeslabí to tu ochranu tybytosti a protože tady je všude kolem spoustu upíru a takových těch žroutů a naopak ještě poňoukaj a děle. A to taky si pamatuju, jo, že mě občas jako dítěti, když jsem měla úplně stejný rodiče nebo stejnýho, stejný typ otce, jo, který pořád ponižuje, nic z tebe nebude, sešlína, neumíš nic a, a tak, takovýhle řeči, kdy mi doká chtěl dokázat, že okrouhá tušku mnohem líp, než já to dovedu. Jo. Vzal nůž a začal mi brousit prostě tušku na nějaký rýsování, protože jsem to tam ryla nějakým prostě takovým hnusným klackem. <kým> tak jsem nad ním stála s nějakým nožíkem a říkám si, co kdybych já ho píchla <laughs> a byl by klid. Co by se potom stalo? <laughs> A normálně mi běžel film, celá, celá ta situace, co by se stalo dál, jak bych šla do toho děcáku, nebo někam na nějaký ty vězení, nebo nevím co, katastrofa v rodině, otec tady v krvi leží. Jo. Ale opravdu to asi existuje, že, že prostě pořád jsou tady nějaký ty našeptávači. Ale neuvěřitelný je to, že si se dostal do fáze, kdy tě to vlastně dotlačilo k tomu, aby si prozřel sám. Tohle to je velice unikátní záležitost. Tam si myslím, že tolika lidí není. Ta Praha, to jsou chodící diagnózy. Já si myslím, že většina lidí, kteří jsou závislí na alkoholu, na různých jiných látkách, tak jsou v podstatě neléčený psychiatrický pacienti nebo pacienti, nebo asi, asi bych se i vyvarovala tomu termínu nějaký ty psychiatrický nemoci, jo? protože vždycky je to nějaký to narušení něčeho, nebo si něco vlekneme z minula, nebo úplně z dávna minula. Ale je, je to v podstatě to, že ten člověk s tím nikam nejde, nikomu to neřekne, nijak se to neřeší a ty všichni okolo, který ho mají v podstatě vychovávat nebo nějakým způsobem se o to starat, tak to ne, neodhadnou úplně a on se v tom ponoří a už se o tam tuď nevynoří. A u tebe je naprostý zázrak, co se ti přihodilo, protože tohle to je opravdu cesta bojovníka, který tohleto musí ukazovat zase dál, takže ty v podstatě plníš tu svoji misi a jak říkám, hvězdná sazenice, ty seš prostě ta, ta sazenice, která už je tady hotová a prostě to šíří do, do všech stran, aby lidi, který přece jenom ještě tam u nich svitne nějaká, nějaký to světýlko, tak se toho můžou, můžou chytit a můžou nějakým způsobem jako pomocný lano se vyšplhat z té sračky někam, někam jinam. No. Já si pamatuju, že jednou jsem měla sen, já mám pořád sny, pořád tady vyprávím posluchačům nějaký moje šílený sny, ale jela jsem na lodi, na trajektu z Anglie do Francie a usnula jsem tam, byla jsem utahaná, všichni tam měli ty kupé nebo takový ty kajuty a spali normálně a já tam na nějakým haldě báglu jsem spala a ty se přijíždělo do toho kale a začali z toho rozhlasu mluvit francouzsky a teď jak já jsem se podvědomě probouzela, tak jsem slyšela francouzštinu a jak, jak ta duše ještě nebyla jako v tom těle nějak jako usazená, tak jsem uh, se probouzá, říkám si, tak jsem teďka chlap nebo ženská? Mluvím francouzsky nebo jakým jazykem mluvím, jo? Prostě najednou jsem nevěděla, <laughs> v kterým tom těle zrovna jsem, jaký ten příběh zrovna žiju. A oni ty sny někdy jsou lepší než, než, skutečně to probuzení. Pak jsem se teda zase usadila do té svojí role, do téhle současný, ale je to, je to, někdy mazec a jsou to, jsou to fakt schýzy. No. I to LSDčko jsem si zkusila a to z toho důvodu, že jsem potřebovala jako rozšířit to vědomí, ale některý lidi, kteří který prostě přitopějí nebo to úplně jako nepoužívají uh, těm medicínským účelům, řekněme, jo, tak ono tam to používání je velice vachrlatý u toho LSDčka extrémně, protože tam skutečně mám kolem sebe několik případů, že tam taky uvízly a třeba se úplně z toho nedostali zpátky. Takže naprosto chápu a i ty mluvící věci a ty všechny spiknutí a tohle to všechno. Vůbec mi to není cizí, vím, o čem mluvíš. A úplně si nedovedu pořád jako v hlavě přezbírat to, že si se z toho dostal, že prostě to takhle bylo. A pak to pokračovalo dál, teda tou alko protialkoholní nějakou záležitostí, protože ty si se musel vyškubat <laughs> z téhletý závislosti, což možná je ještě horší, jako to asi není úplně jednoduchý se z toho dostat, ne? Hele, ty brdě, hele, no... Snadný nebylo nic z toho. Jo? To znamená, že člověk musí najít nějakou tu lásku k sobě. Jo? To jsem jenom tady nastínil, co jsem všechno prováděl. A opravdu to je jenom taková, jako takový demíčko. Jo? A teď si vemte, když se bavíme o tom, aby se člověk naučil odpouštět sám sobě. Jo? To, to, není jako jen tak, jo. Já tam měl fakt velkou haldu straček, který jsem fakt jako udělal. Jo, a zpočátku vás nenapadají něco jako ty výmluvy toho typu, že jste mohli být posednutý nebo něčím ovládaný, nebo že vás ovládalo nevědomí nebo něco jakovýho nevíte, takže jako to, tam je prostě vaše svědomí, který najednou prostě, no a co teď s tím? Jo? a hmm. teď důleží, že, číst, že existuje nějaká karma. Říkáte, no tak to jsem úplně v prdeli, ale protože jako podívejte se tady 13 let pekla. Jako ty brňo, za to ponesu zodpovědnost pochopitelně, to není jako to, co bylo, bylo. Jo? to svědomí tam zůstávalo. Jako, hmm. jako, Říkám, jsem s tím jako nemohl nic dělat, no. A ten alkohol, byl, to běh dlouhou tráč, nebylo to jako ze dne na den, ale ale dalo se to. Dokonce si myslím, že jsem byl překvapený tím, že to nebylo tak strašný ve skutečnosti. Jo? Možná jsem to čekal třeba horší, a čím díl to trvalo, tím víc mi dávalo smysl i to, co jsem vlastně prožil. Naučil jsem se z toho vlastně jakoby čerpat ty zkušenosti, pak jsem dostával už zpětnou vazbu od těch lidí, tak i sám po sobě si uvědomíš. Opravdu si musíš i jako říct v jednu chvíli podle mě, aha, tak třeba v tomhle jsem opravdu dobrý. Jo? Mm. Nebo to je možná mm. opravdu jako jde. Mm. Já jsem mm. to opravdu jako našel, protože pro mě to mm. bylo přirozený prostě mluvit s mm. lidma, kteří mm. jsou v nějakých podobných jakoby, věcech a nechci snižovat jako ničí utrpení. Jsou lidi, kteří určitě trpějí třeba víc, než jsem trpěla, já to některé nespochybňu. Mm. ale myslím, že vždycky máme něco společného v tom. A naopak je zase jedno, jestli člověk je v nějaký banalitě, taky tím trpí. Jo, takže máme nějakou společnou řeč, něco společného jako za sebou a myslím, že ta osobní zkušenost je prostě nejpodstatnější. Já si vybavuju, mě u těch psychiatrů hrozně dráždilo to, když na mě opravdu jako soucitně koukali a říkali, to muselo být strašný, jo, přesně vím, jak vám je. A říkám, a vy jste někdy drogy bral? Ne, to ne. Tam tak, jak víte, jak by mohlo být. Víš, takový jako, ne, že bych si toho člověka nevážil, já naopak byl vždycky jako hodně, překýval hlavou a dělal, co všichni jako by chtěli, takový až převychovaný k nějaký přehnaný slušnosti a takhle. No to zní divně, jo, když mluvím o, o, sobě jako o Eizlovi. Ale jako by jsem dobře vychovaný vždycky byl na takový ty základní věci, takový to zdravení a tohle, až někdy jako moc, jo. Já si mimo jiné myslím, že to mělo i velkou váhu na tom, jo, a z určitý roviny vědomí to určitě jako dává smysl, že jsem naopak byl prostě vycvičený jako ten poslušný chlapeček, který bude všechny poslouchat, aby se všema byl za dobře, aby ho všichni jako měli rádi. A přesně to, že jsem potlačil nějakou svoji stínou stránku do extrému, protože jsem takový od přirozenosti prostě vůbec nebyl. Na járu jsem se prostě nenarodil. Ale všichni to po mně chtěli a mně to vůbec nešlo. Proto to potom došlo vlastně do tohohle stavu. A já jsem dokonce přesvědčený, ano, pravděpodobně nějaký látky rozšířující vědomí tam mají nějaký vliv, jo. Ale myslím, že kdybych já se k nimi nedostal, stejně se něco podobného spustí. Já to prostě měl nalajnovaný, jo. A oni podobný, jakoby krize nemusí spouštět jenom drogy nebo nějaký enteogenní látky. To může spustit rozchod s partnerem, to může spustit výpověk z práce, úmrtí někoho známého v rodině kolektivní situace, ať už je válka, covid, cokoliv, jo. To jsou přesně ty stresory, který umějí vlastně jakoby tam, tam smáznout tu linku toho, co jsme vlastně celou dobu vytěsňovali a propustit to na ten povrch, jo. To Já mm. jsem za lidi, kteří prožívali dost podobný situaci, který jako já v životě s drogám ani nečuchli, ani by je to nenapadlo, ani nepili mm. alkohol, ale byli mm. úplně mm. ve stejný prdeli, co jsem byl dřív já, jo. Takže on ten spouštěč, by ten vesmír si musí najít nějaký nástroj, jak to zapnout, jo. Tak u mě to bylo tohle, ale věřím, že u spoustu lidí je to něco jiného a dokonce jsem přesvědčený o tom, že stejně by to prožil, jo, i kdyby to nebylo těma drogama, tak to zase spustí prostě jako něco jiného A zítra později bych se tomu stejně Asi jako do, no. do, do, dopracoval, jak se mi to no, líbilo, no, nebo no. ne. Víš co, ono totiž tyhle ty lidi, tady ty bojovníci světla v podstatě, uh, musí to prožít úplně natvrdo a nejvíc a jako první, tak aby mohli vlastně pomoct všem těm ostatním, kteří tomu uvěřili, že to je na furt a že to je takhle jako běžný a že se s tím mají smířit a že mají do konce života trpět a ještě si to odčinit karmicky v nějakých pěti, šesti dalších životech. To jsou jenom programy a potom, když z toho někdo vykoukne a najednou zjistí, že to skutečně je jenom program, že to je jenom prostě takový začarovaný kolečko, ze kterého když vyskočíš, tak najednou prozřeš a vidíš, že to je všechno úplně jinak, tak potom můžeš teprve tahat o tamtuť z těch koleček ty ostatní. Jo? A to si myslím, že je ten tvůj úkol úplně jasně daný. A máš pravdu, že by si si tím prošel, třeba by si spadnul na kole, padnul bys na hlavu a zase by se ti to přihodilo. Jako ono to opravdu, jak říkáš, jo? může to spustit úplně cokoliv. A ty jsi zmínil i tu dětskou prostituci. Já vím, že to není úplně hezký téma, ale tím, že my tady na zprávách z Galaxie v podstatě řešíme všechny ty nepravosti a to zoufalství, co ten systém tady nastavil a není to teď tenhle ten konkrétní systém, ale je to tisíciletá záležitost na tvoření negativních emocí, na tvoření zoufalství, strádání, v podstatě na genocidu tady toho lidstva z určitých důvodů, tak to týrání dětí vlastně za účelem získávání určitý látky je tady běžný a ta zvrácenost všeho toho chování a vlastně ta bezmoc na jedné straně a ta všemohoucnost všech těch elit, který mají neomezený finanční prostředky nebo vládnou nad někým ve jménu třeba nějaký bohulibý organizace, jako je třeba OSN a začnou dělat jasno v nějaký zemi, která je označena jako, já nevím, šířitel teroru, tak tam vletějí a najednou se tam objeví prostě obrovské množství jednak ztracených, jednak prostě k prostituci nucených lidí. Takže tohle to se děje v masovém měřítku a kdyby se zobrazila planeta a rozsvítily se všude ty body, kde je to opravdu jako katastrofický, tak asi by zářila hodně. Tak jsem se chtěla zeptat na tohle, protože já jsem si všimla úplně já neposlouchám, nemám televizi, neposlouchám tohle, ale nějak na mě vyskočilo video s Andrejem Babišem a on se tam úplně zvláštně najednou vyjádřil, že je potřeba řešit pedofílii a dětskou prostituci. Já jako vůbec nevím, to bylo úplně vytrhlé z kontextu, nebo jestli, jestli se to nějak jako dlouhodobě řeší někde v nějakých masmedích, ale ob, obávám se, že ne a jako pro mě to byl veliký signál jo, v tenhle ten moment, tak by mě zajímalo, jaká situace tady, co ty o tom vlastně tady víš, jak, jak to tady funguje a jak moc těžký téma tohle je, nebo jak moc jako za, zásadní k řešení v současné době tady u nás na, v naší Československé republice to je. A je to hodně závažný mm. téma, si myslím. Já jsem k tomu čuchnul, když mi bylo Kolik by mohlo být nějakých 10, 11, opravdu tohle přesně nevím, já jsem se snažil i dohledávat i nějaký jako časy, abych to měl jako přesně sformulovaný od kdy do kdy, kolik mi tak bylo, takže tohle je všechno takový jako asi kolem nějakého roku. Orientoval jsem se podle toho, že vím, že jsem byl na základce a domnívám se, že to byla pátá třída šestá, něco takového kolem, jo? že tohle začínal, tak, tak tam by ten věk asi plus minus si by odpovídal kolem nějakému tomu desátému, možná jedenáctému roku. A taky to bylo právě s touhle partou. Já jsem vůbec neviděl, jak na to kamarádi vlastně přišli a dovedli mě do nějaký herny s tím, že v té době každý kluk mal, malý podle mě jenom mladý, měl rád prostě herní automaty, že jo, nějaký jako to karate a tady to různý, takže jsme jezdili vlastně jako na Václavský náměstí dolů, tehdy se to jmenovalo Sluníčko, dneska už to asi pravděpodobně neexistuje, mm. vedle byla myslím Akropol a ono to v té době už bylo co jako profláklý, samozřejmě prvotní Zážitky jsou strašný, jo? protože si připravujete úplně hrozně. I se tam pohybují hodně zvláštní lidi. Jo. Upřímně na hodně tam byly cikání a to, že se tam člověk necítil úplně jako bezpečně protože už i tam jenom, že jste si šli zahrát hru, vám hrozilo, že vás prostě obrali o těch pár drobných, aby si zahráli jako sami nebo takhle. Takže to bylo v úvozovkách pro ty děti docela jako drsné. ale, bylo, ale bylo to, tak my jsme chodili třeba ve lidech, takže to člověku to vlastně jako nepřišlo a my sami jsme byli docela jako otrkalí, byli většinou starší, já jsem tam býval mladší, já měl asi výhodu a nevýhodu současně, že jsem byl hodně žádaný těma prostitutama, teda pardon, těma pedofilama, protože jsem byl malinký, drobňonkej, blondáček na jo, takový opravdu jako úplně, ještě jsem vypadal určitě vodost mladší, než jsem ve skutečnosti byl, protože jsem opravdu byl drobný. Ale bylo to fantastický. Jo, protože tam seděli nějaký cizí chlapy prostě u stolu a když jste za nima přišli a poprosili je, to jste se rychle naučili ty fráze jako německy ve většině případů nebo anglicky, tak by vám prostě zaplatili pití nebo vám dali prostě pětistovku, ať si jdete něco koupit, nebo vás pozvali do McDonalda v té době, tam byl snad možná jediný nebo prvotní tady nějak začínal nebo potom. Mm, to, nova, nova, jako, no. to, to, samozřejmě nikdo jako neměl, že jo, v této. No to přesně to bylo hned za rohem vlastně. Ten. Mm. Takže to bylo jako, Jo, a, celý den jste mohli hrát a nikdo po vás nic nechtěl, že jo? A ty jste tam chodili prostě každý den, tam je to úplně skvělý, prostě jako celý den hrajou hry, někdo mi kupuje kolu, krabičky, cigaret, jako když chci, prostě hmm. úplně fantastický, no. A pak se asi nějak začalo jako o tom, jako že, že, by mohlo být i jako něco víc jako s tím člověkem a že je za to hodně peněz a představte si v té době, když je vám třeba 12, 11, 13, co já vím, ale máte třeba k dispozici 2000. Jo? to, i na, to na, dnešní dobu furt není asi málo, bych řekl, no, jak pro koho samozřejmě, ale v té době, a ještě v rukou dítěte, to, to je, to je otevřený prostě jako celý svět, a to si najednou můžete koupit nějakou hru, nebo můžete jít prostě, já jsem často jezdil třeba na ten. já jsem často jezdil do Holešovic jako na Matějskou, Jo, kde můžete být půl dne prostě a, a, a co chcete. A to jsme nikdy nepatřili k rodině, která by byla ani bohatá, ani chudá. My jsme taková ta nižší střední třída. Jo? my jsme měli všechno, co jsme měli mít. Bohužel to bylo ve většině případů na dluh, ale nebylo to znát jako na povrch. Jo? Pak se máma dostala do nějakých insolvencí a podobně, ale nikdy to nebylo že bych jako měl hlad nebo chodil, já nevím, jako roztrhané, já nebo tohle, to určitě ne. To byla i potom výhoda, mi to hrozně pomohlo u těch soudů, protože jsem byl šestkrát vlastně trestaný za to násilí, že jsem se furt a takhle, tak to prostě vždycky prasklo ty průsery. A ve finále u toho soudu jsem vždycky ale furt byl ten takový ten malý nevinný kluk, který se asi zpřánul s nějakou partou, nebo nevím, jak to ty soudci dělali, ale vždycky mi to prošli, prošlo. Podmínka, prodloužení podmínky, ještě prodloužení podmínky, ještě prodloužení. Vždycky furt jsem opravdu jako propouval, a myslím, že to docela hrálo roli právě to zázemí, že vlastně jako rodiče zaměstnaný, nikdy netrestaný, jo, vlastně jako by nebyl problém, jako bych se jim trošku vymykal s rukou, jo, že samozřejmě nějaký náštěvy nějakých odborníků a takhle, který mi moc nepomohli. Ty naopak říkali, že jsem velice chytrý a tohle, jo, kdyby aspoň řekl, že jsem pitomec, si vždycky tu písničku o tou kabátu, jako byste mi to zavařili, jo, váš kluk není blbý, jenom pohodlný. Jo, a ještě to vždycky podpořil pod, pod, nějaký psychouš nebo takhle, tak to, to tínek byl hned jako ještě víc přiráží a síle ale zpět k tomu. K tomu. A zjistil jsem, že opravdu je tady ta jakoby, možnost, jo? ať už se nechat nafotit na hej, nebo být v podstatě jako k dispozici, to znamená prostě jako volně ležet, jako v křeči prostě vystresovaný, protože vy nevíte, co se děje, máte obrovský strach, proto vždycky nějaký kámoše, který buď tam byl s váma, že jste tam byli jako dva, anebo byl aspoň ve vedlejší místnosti, nebo takhle, protože ten nějaký přirozený strach asi z toho máte, jako když na něco takového jako jdete ale uděláte to jednou, uděláte to 15krát, uděláte to 30krát, a už vám to vlastně jako vůbec nepřijde. Jo, už prostě je to takový jako zvyk a, a naučíte se jako že je fajn a většina tady těch pedofilů to tak dělalo, že když jste přišli do toho prostoru, tak vás ožrali hned nebo měli i drogy nějaký dispozici, takže byste se tak jako hodili mimo, aby to nebylo tak hrozný, protože já jsem krom tady těch zkušeností, které teda mám, a jsem nějak někdy u sebe nevypozoroval nějaký jako homosexuální sklony nebo takhle. Určitě to nebylo, že bych si to užíval, ale bylo to takový, že člověk prostě zapne zuby a vydrží. Jo? A, a zní to blbě. A co tě, a tě jako pošmatávali, nebo co ti dělali? Ale většinou ten orál jako z jejich strany, jo, že si z ho jakoby nechal vykouřit, tak takhle jako můžu říct. To, to bylo asi nejčastější, nebo že prostě tě přesně ohrabává, nebo tě natáčí a ty u toho koukáš na porno. Většinou ti u toho puskne nějaký film, aby se třeba jako vzrušil. A nebo sám si na sebe šál, on si to natáčel. Každý chtěl jako něco jiného, relativně brzo si zjistila, který, který, dávají co nejvíc peněz za co nejméně věcí, jakoby, takže si pak vybral i jakoby nějaký svoje stálí a tam musí pak jezdila jenom jako na telefon, nebo si věděla, že oni třeba jakoby přijali to jsme snad ještě tehdy z budek nebo takhle, ale bylo to jako že pak už jste měli ty svý oblíbený ve většině případů cizince, no ve většině, já jsem s Čechem, byli, já nevím, opravdu jako minimálně. Párkrát jo, ale, ale bylo to minimum, protože neměli buď peníze, anebo, nebo ne, ale většinou to fakt byly jako cizinci. Proto jsem se i dozvídal přímo od nich, jo? že říkali, že jezdí jenom do České republiky a do Thajska, že to jsou prostě jako dvě nejlepší opravdu jako destinace pro ně, pro tohle cestování jakoby pro, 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 malý kluky a podobně. A zažil jsem i jako mladší děti samozřejmě a tak, jako, který tohle provozovali a velký tabu je, já nebudu pochopitelně nikoho jmenovat z mýho okolí a takhle, ale jako rozhodně se nebyl jediný. Tím nechci jako ubírat to, že bych nebyl nechutný prase nebo tohle. Já to takhle viděl zpětně taky, proto jsem strašně dlouho o tom ani jako nehovořil, jo. protože se na to prostě člověk stydí. Kdyby to ještě bylo s ženama, jo. ale prostě se starýma chlapama nebyli to žádný vkrasavci nic takového. A ani to by neobhajovalo, prostě to je nechutný. Že jo. Jo. A děláte to pak si na to prostě jako zvyknete. Vždycky ta vidina toho, že to jako vydržíš, a pak prostě budeš mít ty peníze a můžeš si dělat vlastně jakoby co chceš a takhle, tak prostě to za to stálo. No. A když to dělali ty kamarádi kolem a ty vám to vždycky obhojují, že to nic není a tohle a tamto, tak prostě to, jak jsem říkal, uděláte jednou, pětkrát, desetkrát, a pak už vám to vlastně jako vůbec nepřijde a pak jste v podstatě děvka, no, taková jako dětská. Ale bylo dost čílený, kolik dětí v tom opravdu jako by bylo, v tom našem okolí. O tom vlastně nikdo nemluvil. My jsme to nemluvili ani jako mezi kamarádama, jako mezi sebou prostě, protože furt jsme cítili, že to je nějak jako naprt, jako to dělat. Ale vždycky to jako vyhrávalo. By ale bylo to obrovsky jako častý. Dokonce mám domluvenýho hosta na vysílání, který se zajím, zajímá přímo, to taky byl vlastně jako sexuálně zneužívaný, ale v jeho případě byl teda znásilněný, myslím, učitelem na základce, jestli si to dobře pamatuju. A z těch nějakých opravdu jako reálných jako výzkumů a takhle, těch reálných, tak to vychází, jestli se nepletu, tak každá čtvrtá holčička zažila sexuální zneužívání v rámci dětí jako dívek a každý snad šestý nebo osmý chlapec. Což je docela brutální. Jo. Říkám, představte Ještěraní. si svoji základní třídu ve škole a vemte si, že kolik tam bylo holek, tak pravděpodobnost, že tři, čtyři z toho to zažijou a dva, tři kluci taky. Je to opravdu jako ohromný číslo. A jenom když jsem viděl, jako, když já jsem třeba překročil to tabu, a my jsme na to měli ty termíny, my jsme neříkali pedofilové, my jsme říkali buci, buk prostě. A když jenom řekl prostě buk, tak když si viděl, že na to zareagoval. A to bylo různě, když jste se pohybovali, jako by každý o tom něco věděl. Většinou samozřejmě jako ten, ten nos nahoru, jako fuj, to je nechutný, to dělal nějaký známý nebo to nějaký tamhle spolužák, ale každý o tom nějak jako věděl. Jakoby o tom věděli všichni, že něco takového tady vlastně jako normálně existuje. A Došlo to teda, mělo to v tomto případě dobrý konec, já jsem to ani nepamatuju si, jak jsem to dělal dlouho, ale mimo jiné to byl samozřejmě způsob, jak se dostat k drogám, mít na to vlastně jakoby peníze a když jsem nešel já, tak šel vždycky někdo takhle jako známý kolem z nějakého jako, z kamarádů nebo takhle, tak ten zase na to měl a my jsme v té době ještě nebyli takový sobci, takže jako, když jsme měli prostě peníze, tak se za to prostě nakoupili drogy a každý si z toho něco vzal nebo jsme brali jako dohromady, jo? že jsme se vlastně jako dělili. Takže vždycky čel, když měl peníze jeden a je bylo jedno, jestli to ukrat rodičům nebo to ukrat a něco pro dál, anebo si viděl třeba jakoby tímhle způsobem. Bylo dno, dotknu jsem se opravdu i toho, že jsem fakt jako nějakou dobu trávil už i na tom hlavním nádraží, kde tam už to byl teda opravdu jako extrém, skutečně mezi těma fakt nejtvrdším jako jádrem těch heráků a těch, těch smažek jakoby a těch vlastně úplně těch opravdu jako za pětistovku těch, těch nejhrubších jako úchyláků, humusáků a tady toho tak tam jsem taky jednu období byl, protože to bylo současně jako skvělý způsob, jak si vydělat i, na, i rovnou koupit ty drogy, jo. protože tam to většinou bylo pohromadě, když jsem měl takový to spíš pervitinový období, tak ten hlavák tam byl, docela v pohodě. A když už tam přece jenom jste nějakou chyt, tak už ji poznáte, aby vás někdo jako neobral, víte, za kým jít, kdo má jako dobrý zboží v úvozovkách nebo takhle. A když bylo nejhůř, tak jsme, tak jsme byli ochotní jako podstupovat i tohle. No. Ale s tím, že taky ne, vždycky to vyšlo, že jo? ne po každý. Ale dalo by se na to spolehnout. Jo? Po Praze, nevím, jak je to momentálně, ale v té době bylo, dejme tomu, čtyři herny vysloveně jenom za tímto účelem, k ničemu jinému vlastně jako nebyly. A nebo byl vždycky spoleh na nějaký plavečák. Jo. Jak jdete na plavečák, prsky, tak víte, že tam u těch vstupů nebo u těch bazénů, většinou v těch bystrech nebo takhle, kde máte výhled na no ten bazén, tak já to třeba dneska poznám. Podle toho, jak ten člověk kouká, podle toho, jak vypadá, podle toho, jak se chová, třeba ne, třeba je to nějaká moje paranoja. Jo. ale podobně, jako myslím, že alkoholik pozná alkoholika a, a perníkář perníkáře, tak si myslím, že, že člověk, který má tyhle zkušenosti, tak je schopen toho pedofila poznat a bylo to, bylo to, prostě všude. Takže když jsme potřebovali peníze, tak byl tenhle způsob. A bylo vlastně na nás, kde si vybereme, kam pojedeme. A když jsme tam přijeli, tak tam někdo byl. A když tam nikdo nebyl, tak jsme šli o hernu vedle. A tam někdo byl. A když tam nikdo nebyl, tak jsme jeli tamhle. A tam někdo byl. Já vím, když, když jsem s tím potom přestal, tak ještě v tom období už to začalo být jako ještě daleko oficiálnější. To se začaly otvírat kluby. Myslím, že se jmenovalo Pinocchio. To bylo někde na, na Žižkově. Ne, někde u toho, u Masaričky, Jo, jo, A to bylo už jako hodně profláklý, tam jsem nikdy nebyl, ale ten, to už byl klub vysloveně snad jenom soukromý, kde opravdu jenom tam. Akorát tam byl problém, že tam bylo jako na občanky. Já si pamatuju, že snad jsme v té době občanky neměli a bylo to nějak jako čerství. Jo, takže někde to jako hlídali, protože věděl, že s tím byl průser, ale pak tam zase neměli asi takovou náštěvnost, protože zase od těch patnácti vejš, už to zase nebylo ono. Jo, já jsem mm. taky potom asi pravděpodobně přestal být atraktivní, jak jsem stárnul nebo vlastně jak, jak jsem dospíval, tak už to prostě nebylo vončo, když jsem nebyl. Ale to, jak je to široce tady jako rozlezlý, a to bylo ještě v té době, kdy to ještě nebyl internet, jo, To spočítejme ještě jako internetové seznamky, schůzky, chytrý telefony, všechno tohle. To, je, to, to, se otvírá opravdu svět. A abych teda řekl, v čem to mělo dobrý konec, tak ještě na základní škole to byla, jsem sedmá třída, šestá. Tam to vlastně asi, prasklo, ale hned jsem s tím neskončil, ještě jsem měl nějaký ty svírom už na ten telefon a takhle. <těk> tak přijela prostě z ničeho nic nějaká poměrně na můj vkus jako poměrně hezká žena. Já mě připravila i mladá v té době, nevím, oproti mě. On i člověk, když takhle jako začne i sexuálně žít, i tímto způsobem jako brzo, tak to taky si myslím hodně ovlivní. Já jsem i o to paníctví jako i s holkou přišel poměrně jako hodně brzo a dneska nejsem najedný, je to ještě podle mě mnohem dřív, jo, kdy ty děti normálně sexuálně začínají žít na té základce, ještě si to točí na mobily a podobně. To je pochopitelně taky spoustu, protože porno a tak dále a tak dále. Ale vyzvedla si mě tady nějaká paní, něco řekla učitelce, vím, že to byl rekord, na téhle škole jsem byl 14 dní, jo, to mě vyhodili nejrychleji, co mě vyhodili, protože já jsem se dlouho nikde nevohřál. Jak jsem přišel, tak jsem se projevil a už se zase dál. Takže tady tohle byla rekordní škola i v době, co jsem tam chodil. A tam mě vyhmátla. Vím, že si mě vzala do, do těch se pamatuju do auta prostě. I vidím to a barvu všechno před tou školou. Tam jsme si sedli a já do té doby furt netušil. Asi se představila, že něco policie. A já opravdu nevěděl. Jako v té době, když přišel policajt, tak to mohlo být cokoliv. Prostě, jo. My jsme za tou hranou toho zákona byli v podstatě furt. Jo. My jsme tam nějak jako nerozlišovali, co, co bychom měli a nebo neměli. My si dovolovali prostě úplně všechno a najednou s ním začalo jíst něco tady toho, jestli náhodou nenavštěvuji nějaký tenhle klub, jestli neznám tady toho člověka, jestli něco o tomhle jako nevím, a jestli si pamatuju dobře, ona mi to servírovala tak, jako že vlastně věděla úplně všechno, takže já to v podstatě jenom kejval a vlastně potvrzoval, jo, ve finále jsem zjistil, že to, že to nikdo nepropál, že jsem možná byl jeden z mála, který to prásknul, a nebo někdo to jako prásknul, ale já byl první, který blbec mluvil jako by otevřeně, což bylo strašné, protože máte strach o to, že za prvý těm prostitutům i těm starším prostě zavřou, zavřou klienty, jo, nebo klienti zmizejí na tu dobu, se prostě vypařejí, protože najednou tam prostě čmuchá policie a to není sranda. A to nebyla policie klasická, si pamatuju, jak to byla kriminálka samozřejmě, nebo něco takového, to nebyl nějaký obvodňák měšťák, který by se jako přišel zeptat jen tak do školy. Ale opravdu to jako byly, byly, bylo to v rámci nějakého opravdu jako širšího nějakého plánu a vyšetřování a takhle. Nebyl jsem tam teda jiný, těch, těch lidí jako bylo víc, ale myslím, že tam asi musel být nějaký prvotní impuls a možná jsem byl jeden z mála, který to blbec jako propál, protože v tu dobu zaprýváte strach o vlastní život, protože nejste hloupý a uvědomujete si, čím ty lidi disponují. protože víte, v jakých bydlejí barákách, víte, v jakých jezdějích autech, víte, jako, že peníze pro ně v podstatě vůbec nehrajou roli. Jo, dokonce soukromně se i dozvídáte, a může to být samozřejmě kec, jo, ale že dělají soudce, že jsou, já nevím, tamhle jako premiérem něčeho, nějakého státu a takhle. Mám v té době to vlastně úplně jedno, jo, ale, ale, máte takový to, že vlastně pro tyhle lidi jste tady jenom prostě nějaký jako bezvýznamný malý feťák nebo prostě. Předmět. no, to, no jako, jako, že by asi nebyl problém s vás jako zbavit, jo. A děláte hmm. si vlastně nepřátelé na všech frontách, jo. I mezi těma svýma kamarádama, který vlastně jste ten prázkač, který je vlastně jako připravil o klienta. Teda o, o toho. O za, o, no, o, o. Byl prostě dobrý zdroj peněz, protože potom i spoustu lidí to mělo pochopitelně i, že dělali pasáky, jakoby, jem, že jim scháněli jakoby, ty kluky a takhle, a to už byly prostě starší frajeři, jo, z už nebyla jako úplně sranda. Mm. Taky se v tom asi pravděpodobně točili dost velký peníze. Asi pamatuju jeden extrém, kdy nám jakoby domlouval šéf, protože my jsme v té angličtině nebyli tak dobrý, tak nám ho domlouval v té době kamarád. My jsme nasedli do dodávky k frajerovi s tím, že pojedeme někam k němu do bytu. Tady jsme jeli hodinu, hodinu a půl, dvě hodiny tak jsme se jako lámanou u zeptali, o co go, a on, že jedem, že jedem za hranice, že to je domluvený, jako, jo, že se nebudeme už vracet, jako, že tam zůstaneme s tím někde. Tak jako, to byl docela jako šok, tak na český nástroj byl bych, jako zpátky, kluk za to něco zkasíroval, už tam nebyl samozřejmě, že jo, a nebo si z toho nějak vymluvil, že jako i ty hraniční situace tam pochopitelně byly, když se člověk jako by bojí o ten život, nebo je mu to podezřelý, nebo se bojí, že ten člověk bude nějaký násilný, nebo že bude chtít opravdu jako jako fakt sex, na to naštěstí nikdy nedošlo, protože to si neumím představit jako dítě, to by bylo dost bolestivý jsme měli takový, jako, že jste věděli, že co, um, co, říct anglicky, že neděláte. Prostě vy neděláte pusou jemu nic a, a do vám nikdo nic trkat jako nebude. Jo, naštěstí s tím nebyl žádný problém. Jo, protože nevím, jestli by došlo k nějakým třeba zranění, nebo se toho jako báli, že by, by to bylo pro nás jako by fůzovka. Byli ne, hodní. Ty na vás byli hodní. <laughs> Ale my jsme to tak vlastně jako brali, jo, že tohle <laughs> ne. A nebo někdo to třeba byl ochoten podstoupit, nevím, já jsem tuhle zkušenost neměl a zase si na to nechal pořádně zaplatit. Jo, že pak to byly zase hmm. úplně už jiný částky, jako když už i to dítě nebo ten kluk byl ochoten udělat jako tohle, tak to se pohubilo úplně v jiných v tajtom. Já říkám, my jsme si vybrali uh, poměrně rychle takový ty, co dávali nejvíc, za co nejmíň. Jako. Jo, ideálně za nic, to taky bylo, jo, že jste opravdu přijeli jenom na náštěvu, tam jste opravdu pili alkohol, brali drogy, hráli prostě videohry nebo tohle a buď jeden měl nějaký ten kšeft mezi tím, že si s ním odskočil, anebo potom jsme šli prostě všichni domů, jenom nám ještě na odchod vždycky dali nějaký peníze, vždycky ještě nějaký drogy a podobně a pak jsme jako vyrazili, že jo, to byly koliká faksouci a podobně. A teď, abych se do toho nezamotal, tak to dobrý vyústění vlastně vyšlo z toho, že ve finále eh, policie to opravdu propálila, já jsem byl několikrát na výslechu, nejenom já, spoustu jako takových těch dětí vlastně z tohohle okolí, že jsme se tam i potkali, nebo i jeden kluk byl vlastně v tom přímo angažovaný, s kterým jsem byl kamarád, takže vlastně s tom jsem byl jako i spolu. A došlo to až k soudu a ty lidi opravdu byli odsouzený, už si nepamatuju na jak dlouho, ale byla to docela raketa asi. A v tomhle případě to byly tři lidi. No. Byla to jako kapička z moře a bude to znít blbě, jo, ale trošku cítím jako trošku lítost, že to zrovna byly ty nejvíc v pohodě. Jo, který jako, to aspoň nebyly ty, který buď by byly nechci říct agresivní, ale byly to fakt jako, my jsme je brali ty nejvíc v pohodě, jo, na který to zrovna jako prasko. ty, kteří dávali nejvíc peněz, peněz byli nejvíc v pohodě, dávali ty drogy, hodně toho alkoholu a takhle, dobře platili, já vím, že to zní jako blbě, jo, ale opravdu jako, mě, mě v té no, době to bylo líto, že zrovna jo, mě to bylo <laughs> líto, že zrovna to prasklo jako zrovna na ty, který mi přišly hmm. jako, jako nej, no, ty nejhodnější Zjála ale když říkám, ono to fakt zní divně asi. Tyjo. Ono totiž, vy jste to dělali ze zhovadilosti vyloženě, jo, ale jsou uh, děti, které to dělají z nouze, nebo třeba jak jo, tomu nutí to nutí i to rodiče, jo, hmm. že, že to dělají, protože musí buď uživit rodinu. V nějakých třeba jiných zemích, anebo že je prostě jejich rodina. To bylo, to bylo i tady, tady byli přítomní. Nebudu zase jako hmm. sortovat na nějaké jako hmm. škatulky národnosti a podobně, ale taky jsem to zažil, kdy tam vlastně jako hmm. pás v podstatě hmm. jako vlastní rodič, vlastní dítě. A nebo jste viděli děti, že u nich to nebylo, u, u nás to bylo na zábavu a na drogy, u nich to opravdu bylo otázkou přežití a těch, anebo opravdu těch rodičů. No, jo, no, to nebylo cestně. úplně tak, nebo ty rodiče to normálně věděli jako no, samozřejmě mi to všichni tajili, tam to nevěděl nikdo. Kdo se toho přímo naučil, tak tam neměl nikdo ani tucha. Já jsem si doma vymyslel, že jsem na nějaký brigádě, že roznásím nějaké letáčky, nějaké tyhle věci, aby nebylo podezření, když domů přijdu třeba s novou bundou, nebo že jsem si koupil prostě nějakou novou hru, jako videohru nebo něco takového. Tak vždycky jsem na to měl samozřejmě připravenou nějakou výmluvu. A rodiče možná byli šťastní, že makám, nevěděli, jak teda makám, a já fakt makal. Dřel jako kůň, jako no jasně. Ale možná jsem jednu dobu fakt vydělával víc než rodiče. Jo? Třeba mm, za nějaký téměř, no. nebo takhle. Mm. Takže tohle bylo takový jako docela drsný. No. Ale říkám, mělo to v úzovkách ten dobrý konec. Pamatuju si teda, co pro mě bylo strašně nepříjemný tak celou tu dobu za první si myslím, že policie by takhle postupovat neměla, ale díky za to, že tam nebyl přítomný žádný psycholog, nikdo, já byl v podstatě jako nezletilý, jenom jasně vytáhne prostě kriminálka, začne mě prostě vyslíchat v mm. Jo, tam samozřejmě byl i nějaký nátlak pravděpodobně, proto já jsem to vůbec jako pro provařil, což mm. by si policie asi neměla domluvit, no, no, dovolit no. na druhou stranu, buďme rádi, jo, tam zase jako, já jsem nebyl zase takový cítě, něco už jsem měl za sebou, takže aspoň, ale tohle bylo teda dost neadekvátní postup a samozřejmě všude lhaly. jo, všude říkali, že se to nikdo nedozví, že nebo ty informace a vlastně jako postupně vám tak jako utahovali, utahovali a najednou už jste byli za nějakou hranicí, kdy už to byl vlastně jako ten výslech natočený na kameře i, protože hmm. nejdřív to bylo na mikrofon, to vám jako nevadilo, pak už to měl na ten mikrofon, tak pak už s obrazem to jste nechtěla, aby vás někdo viděl, ale to nikdo neuvidí, jo, furt i ta policie byla taková jako dost, dost taková na nás trošku srala, mám pocit, že jim opravdu sešli si, si po svém a asi dobře, že tak, protože ty fléry jako, ač ty dobrý, z to blbě, ale ty, ty lepší z nich jako dostali, ale pamatuju si si která byla nejhorší, a to bylo nějaké uzavírání spisu, kde jsem byl pozvaný na výslech jako oficiálně i s mámou. Jo, tak ta no tam to jako se, chci se mnou jela. Co na to mám, a, no, to mě zajímá. A ta, ta, tam se mnou jela. A to bylo to, to, to ne? pamatuju si, v ženských domovech to bylo a přišli jsme tam, sedneme si do té místnosti, já si sednu vedle mě máma a teď tam sedí asi tři lidi a teď mi začaly klást ty otázky, ne, já úplně zmrznul, jakože, jako, jako, <laughs> pošlu mámu pryč, že u toho přece hmm. nespí být, ne? A oni hmm. normálně pokračovali, no. A pak si zjistil, že už jako asi nemá cenu, že jo? Neměl jsem tu sílu říct, Mami jdi pryč, ona by mě stejně pak vyslýchala, co, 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 to bylo? Tak to nebo bylo naštěvo, při jednom, like. no. Jo, nějaký takový ty náštěvy na policii, to, to se občas stávalo, takže to za pro ní zas tak jako problém nebyl. A tohle asi pravděpodobně vůbec nečekala. Takže vlastně proběh celkem úplně otevřený výslech. Já se snažil si vím i u těch výslechů to jako obhajovat trošku víc, jo? neříkat vlastně úplně všechno, abych tam nebyl za takový jo, jako nechutňák, nechutňáka, jo, takže jsem většinou přiznával to, že třeba nás jenom objímali a třeli se o nás, ale ne, že probíhalo jako k víc věcem, jo, já jsem se snažil vlastně nevědomně obhajovat je, že jsem neříkal to, co se opravdu jako dělo, protože jsem nechtěl být, aby, aby bylo prostě nablití všem kolem mě a chápal jsem, že by ostatní bylo to, to mohlo. Takže tohle proběhlo, mamka byla taková jako trošku opařená, vím, že při tom výslechu snad neřekla vůbec nic, pak jsme vylezli ven, taky furt neříkala nic a myslím, že jsem jí poprosil, nebo sama mi koupila zmrzlinu někde venku, že jsem si řekl, nebo nevím, a vím, že já jsem mi lízal a chtěl jsem dát mámi jako ochutnat a ona řekla, že nechce. A já jsem úplně cítil, jako, že, se, že se štítí vlastně mě, No, a to mi bylo strašně nepříjemné, vím, že to bylo opravdu takový jako, a já myslím, že se to možná uvědomila, protože pak nějak si snad jako lízla, nebo něco takového. Jo, ale fakt jsem cítil, že opravdu jako je, je mnou znechucená, vysloveně. A nedivím si, protože tohle je prostě asi pro tu mámu, i pro mě to byl fůj, Jo, samozřejmě. Ale říkám, člověk si prostě zvykne jako na ledacus. Takže nakonec to dopadlo tak, že, že, dostali nějaký rakety a nějak to rozprášeli, ale říkám, rozprášeli kapku v moři. Veselé to jelo dál a my, my jsme viděli, když byl někde zátah v nějakém takovémhle klubu nebo takhle, tak to většinou byl jeden, dva dny, jo, kdy tam byl klid a buď si to přesunulo jinam nebo takhle, a nebo to tam bylo hned zpátky. Jo. Takže docela jako naivita si myslím, že něco takového není. Je to tady v hojném. Hodně mě za, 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 zarazilo to, že jsme prostě top opravdu top, jako Česká republika, Tajsko, to jsou prostě nejlepší destinace a skutečně se sem jezdí na dětskou prostituci jako na turistiku. To jsou opravdu jako výlety čistě jenom zatím, kdy lidi si tady pronajmou hotely nebo apartmány třeba na měsíc, dva a vlastně si tady nebaví ty cizinci ničím jiným, než že prostě takhle sbírají jako by děti a ani to nemají moc těžký, ty děti se jim vlastně jako nadbíhají, nabízejí, oni si skutečně jenom vybírají, protože to koliká bylo v té hře bylo já nevím, 15, 30 dětí, jo, dvě z toho třeba byly takový, jakože ještě nevěděli, bylo vidět, že jsou tam čerstvé, ale opravdu si mohli vysloveně vybírat, koho si prostě jako vezmou, i sjednávat cena, aby se jim to vyplatilo a takhle, takový, jako živý bazar v tom. A za mě většina těch dětí to dělala dobrovolně, ať se samozřejmě taky šířily, jaký ty věci, stávno tím nechoď, buď ti nezaplatí vůbec, nebo, nebo, ti udělá věci, které prostě nechceš a takhle. A to se jako docela rychle jako rozkřiklo. Vždycky to asi odcelal ten první, no, který to potom samozřejmě řekl. A samozřejmě jsou i případy, které dopadají jako brutálně. A bohužel v mém případě to byl jeden z případů, kdy jeden spolužák, který se k tomu potom dostal, ne teda skrze mě, ale protože to bylo prostě v širším jeříku, tak se k té činnosti dostal taky a tam to opravdu dopadlo tragicky. Ne? Byl o tom i natočený jeden, jeden, díl prvního oddělení No, no, no. A to byl můj spolužák přímo vlastně. Bydlel 20 metrů u mě za barákem, ten právě chodil nebo pocházel z takové jako špatný rodiny, kde to opravdu bylo o přežití v úvozovkách téměř u něj. Tam to bylo šílené všechno. A tam to dopadlo brutálně v tom, že e, když bych to hodně zkrátil a zjednodušil, tak on mu prostě nějaký mladý kluk, mu ještě mladší vodost než byl on, tak mu převzal klienta a on ho prostě zabil v parku. Protože nejdřív ho zmátil, pak si bál, že to řekne nějakým kamarádům a že by se mohli pomstít tak ho prostě dodělal, v podstatě ho umlátil k smrti, pak mu nad spalešky do krku a do nosu písek a slíknul ho do noha, aby to právě pro na nějakou práci uchyláka. A to byl náš spolužák, no, který se dostal vlastně jakoby k tady tomu, ne teda říkám skrze mě, ale to i vidíte z kolika zdrojů nebo z kolika stran na to vlastně člověk narazí, jo. Že já se v tom pohyboval a on se k tomu dostal taky a ať jsme byli kamarádi, tak ode mě to jako nebylo. Musel zase od někoho jiného z jiné strany, takže to bylo docela jakoby častý. Jo v tomhle fůzovkách, já můžu říct pro sebe, že mám jako čistý svědomí. Nebo jestli si to takhle dobře pamatuju, je možný, že jsem ho tam dovět já, ale nepamatuju si to vůbec, že by to tak bylo. Myslím, že já už jsem byl v té době v jiné škole, uh, i se myslím, už to buď přestával, nebo, nebo, už vůbec jsem jako neměl kontakt s těmihle lidma a oni nějak to potom se k tomu dopíděli a začali dělat jak taky, nebo jsou to tomu dostali jiný kamarád, těžko říct. No. Ale jako taky jsem, pamatuju si, že jednomu spolužákovi jsem tohle taky jako poskytl, kdyby náhodou chtěl, nebo tohle. On byl nadšený, on byl rád, on peníze neměl prostě v té době, my to měli na zábavu, on to v úzovkách jako potřeboval, možná i pro pomoc rodině, těžko říct, no, takže v tomhle taky jako jsem vypomohl a je možný, že on pak vypomohl zase někomu dalšímu, jako já zvá reakce, no, oni ty děti jsou v tomhle hodně naivní a, ale určitě nebuďme naivní v tom, že se tohle ve světě neděje. Určitě se to děje. A rozhodně nebuďme naivní v tom, že mají to blbý, ty, co nemají ty prachy. Jo? Takže jako jsou uchyláci i chudí, ale ty to mají jako těžký. Ale ve většině případů se fakt jednalo o ty věci, které mě potom dávají smysl. Jo? Když koukám na Epstein a na nějaký tyhle podobné příběhy těch milionářů no miliardářů, co si můžou všechno a opravdu už nevědějí, co by, jo? tak vlastně jako chodí až do takovýhle extrému. Je to zběžnější, než by se asi běžná populace bohužel bohužel domnívala. Jo. Byl tady ten dokument, ta, to v síti, že, nebo jak se to jmenuje, na to jsem koukala, jako všichni nad tím oh, hrůza, to přišlo úplně. Jasno, jako, no, co, co, si jako myslíte? Docela si myslím, že to bylo. Zím to blbě, ale ještě docela čajíček. Kdybyste někdo byl jako hodně silný nátury, tak si můžete stáhnout nebo se podívat na film Mandragora, který vlastně je přímo z tady toho prostředí, ale to teda musíte mít opravdu, jak se říká, ty koule. Jo. To teda není úplně proslaví povahy. Řekl bych, že to tam je v něčem trošku přehnaný, ale v něčem to poměrně přesně vypovídá jakoby o tady tom. Je to přesně natočený vlastně příběh člověka, kterého my jsme znali všichni vlastně jakoby z, to, z těch lidí, dětí nebo co to dělali, tak je to vlastně jako reálný příběh toho jednoho jakoby z nás, v té době teda staršího, nebo ho možná postaršili jako do toho příběhu. Tam už to je teda trošku extrém a já jsem měl kliklu, že jsem s tím potom jako přestal, že jo? Protože jsou lidi, kteří to možná dělají do dospělosti, nebo co já vím, tak jsem slyšel, že to je už potom úplně na jiný úrovni, jo? vy už potom jezdíte jako, to už jste vlastně jako luxusní společník, když už nejste to dítě a asi v tom jako vydržíte díl, samozřejmě asi děláte jako cokoliv, jo? takže stejně tak, jak funguje prostituce jako u žen, co se týká nějakých jako náštěv a tak, tak úplně stejně to funguje a většinou si myslím, že to je rekrutovaný vlastně toho jako z těch dětí, který prostě vyrostou, pak už je teda nechtějí ty pedofilové, ale pořád zůstane nějaký jako třeba homosexuálové za peníze a takhle, ale už jsou v tom tolik zběhlí, že se v tom určitě pohybují v obrovitánský peníze, jo. Dokonce je zvláštní, to si pamatuju, že říkali i v té Kriminálce, což byl teda jenom film samozřejmě, ale postavili na skuteční události, pár drobností tam trošku pozměnili, pamatuju si to trošku jako jinak v tady tom, ale bylo docela zajímavý, že skutečně říkali, že snad skoro nikdo, nebo téměř 90-95% z těch dětí, nebo z těch lidí, kteří to v dospělosti dělají, vlastně ve homosexuálové nejsou. Jo, že to vysloveně je ten motiv prostě ty peníze nebo tohle. Já si ani nepamatuju mezi náma nebo ty lidi, kteří jsem znal, kteří tohle dělali, takže by z nich opravdu byl kdokoliv, jako že by se mu to líbilo nebo takhle. Bylo to vysloveně jenom pro peníze. Jo, že by to ještě někdo, to se vás může tát, byl nebyl. Nebyl. Jasně že se mi vždycky líbily ženy o to víc za to samozřejmě člověk střídal, že jo? A ještě, co teda jako musím říct, že teda děkuju všem svatým, jako že, že žádná nemoc nic, jako jo? protože to, to, člověk vystřídal dost. Na ochrany taky úplně jako nebyl čas, někdo to chtěl sám, že jo? ale tam to člověk nemyslel, vůbec nerozuměl moc těmhle jako věcem, že by to mohlo být i po této stránce pochopitelně nebezpečný a, a vy jste, já jsem určitě nebyl jednoho, jednoho člověka jediný klient. Jo. To, to, a to, to objezdil tajsko právě, všude možně takhle jako cokoliv a měl i několik kšeftů třeba za den na tohle a naštěstí tohle po téhle stránce Mně nebo někoho, koho jsem třeba znal, co vím, tak, tak nic taky jako nepotkalo, co se týká nějaký pohlavní choroby nebo nějakých problémů nebo tohle. To jsme jaký měli obrovskou kliku a to si zpět nějaký uvědomujou, že No to teda nebylo, že bych měl za sebou jako tisíce zákazníků, to určitě ne, ale, ale Zase, podle úhlu pohledu, na někoho to bylo až moc, na někoho to bylo ještě málo. Myslíš, že se tohle to dá nějakým způsobem vůbec vymítit? Mně to lidstvo připadá teda zhovadili úplně extrémně. Mě by asi já vůbec tomu... nemrzela, že, tomu... nemrzelo kataklizma, kdyby po, pohynulo prostě polovina snad populace, protože tohle to je, to je příšerný, no, já nevím. Já nevím kdo si, že tohle je, tohle je fakt jenom střípek, jo. jako tím, no, že já právě, jsem to zahrnul třeba toho zákonu, tak tam znám více věcí, co se týkají nějakých kriminálních aktivit a tady těch věcí. A to se bavíme jenom o střípku a já jsem naprosto přesvědčený, že ne, tohle, to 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 tohle nejde nevyzměří prostě, ne. Už jenom to, že to, to zašlo jako tak daleko, jo? že to jsou právě soudci, to jsou policisti. Já si pamatuju, že to byli lidi z policajti, kriminálka jo? A, a jenom třeba, co nám prodávali sami drogy. Jsme třeba drogy kupovali třeba od člověka, který pracoval na kriminálce a takhle. Jo? To, to, to je takový svět, který opravdu je dobře, že do něj kolikrát lidi jako neviděj. A to, co unikne ve formě nějaký kauzy nebo že někoho zavřou, to si myslím, že je častokrát jenom účelový. Jo, že buď hmm. už je to tak profláklý, že se najde opravdu oběť a nějaký ty dva, který vlastně vůbec jako nepotřebujeme, tak ty se teda jako odpálej, aby se aby nestáhlo ty ostatní. No, aby se, se vlk nažral, koze zůstal vlastně hmm. jako celá. Jo. Takže to jsou spíš oběti, které se současně těm lidem nemusí hodit. Jo. Oni sami to na ně můžou prostě profláknout, a ti to vlastně cokoliv, aby se jich jako zbavili. Ale mě napadlo přirovnání, že to je skutečně jako když hoří dům a máte, nějakou, máte nějaký určitý level, do kdy má vlastně jako cenu to hasit. Jo, a když Jasný. už to překročí nějakou určitou hranici, tak je to nesmyslný. Jako Jediné, co vám opravdu e, zůstává, je prostě počkat, až to schoří a pak to spadne, nebo to zbourat. Tam jako nějaký nějaké hašení vůbec nemá smysl. A to se bavím o systému, podle mě, jakoby o celém jako takovým. To, to je prostě situace, protože to, co si vyberete obor, to je jedno vedle druhého. To je korupce, to je prostě to je, to je šílenost, jo, v kterém světě vlastně žijeme. A ještě jsme si zvykli, že to je normální a pokud někdo poukazuje na to, že by to mohlo být jinak, tak je označován za nějakého šílence. Ať jsou na to normálně mraky důkazů. Ale ty jako ve světě ignorujeme, protože si nikdo nechce přiznat, že žijeme v naprosto šíleném světě. A ještě s kým souhlasíme. Protože by to znamenalo, že jsme sami šílenci. Že? Jo, a to se ještě ne... bojují mnozí. Mnozí ještě Určitě se za no. to bijou. No, oni bojují to, aby nemuseli prozřít, protože to je takový šok pro toho člověka, že si uvědomí, že je toho součástí, že vlastně cítí tu ten pocit té kolektivní viny. A ono to v nějaký fázi na místě vlastně je. Jo, taky s tím spolupracujete, Jasně. taky to děláte vlastně, taky jezdíte autem, taky jíte maso, taky já nevím vlastně, co se Zem. podíváte kolem sebe, tak v tom jste prostě jako zháčkovaný, že? Hmm. A co vám to líbí nebo A ta míra zodpovědnosti je potom brutální a málo lidí unese. Jo, proto se lidi jako spouzejí oproti tomu probuzení a nedivím se jim, pro mě to taky nebyla cesta jako růžovou zahradou. Taky to nebylo snadný a, a, jako prožil jsem takové věci. Jo? To možná bylo až potom ještě zajímavější, jo? ta cesta jako taková, co jsem prožíval, než to, z čeho jsem vlastně jako vycházel. Víte si, že tyhle věci tam čistíte v těch terapiích a v těch, těch věcech. A vy si ještě nepamatujete, že to třeba byla pedofilie. Já měl za to, že mě to nikterak v životě neovlivnilo. Proč by mě to mělo nějak ovlivnit? Jo? když na to koukám zpětně, ty asi to nějaký vý, význam jako mělo na můj psychický vývoj, asi to není úplně no. normální, žejo? jo? Takže já potom v terapii, co já vím, vidím nad sebou líta démony, tyjo? a třeba to je přesně strach z nějakého toho týpka, co tam vyváděl se mnou, nebo takhle, že jo? To člověk neví, ty obrazy potom oni nemají na sebe cedulky, jo? kde vznikly tady ty strachy, obavy, pocity, úzkosti, paranoje nebo tyhle věci. Mm. Že všechno tam dohromady samozřejmě má nějaký význam. Ale já mám pocit navíc, co mě přijde šílený, že my kdybychom ten požár aspoň hasili jenom vodou, jo, ale my ho hasíme živou vodou. Jo, něčím, co je daleko vzácnější prostě než všechno na této planetě, to je tou naší energií, to je tím, že tomu fakt pozornost tak jako věnujeme a podobně, jo, že to, to, je plejtvání jako hovado, to vůbec hasit. A navíc to nemá smysl. Jo, to, to, nepřekročilo takovou tu zlomovou hranici, že ještě bych to zkusil. To je dávno daný. Jo, to prostě uskořilo na takovou kaši, že tam už nezístává skoro nic, co by ještě hořelo. Jo, a furt tam je někdo, ha, teď si toho čerstvě všimnu, že tam něco jako doutná, a už tam běží a už tu iniciaci a už pojďme všichni, musíme to zachránit, kam tady není zachráněvat, co? Jo, to prostě opravdu už překročilo, takže tak vítá ta, jako taková ta rehabilitace toho systému, že ho uzdravíme, nebo tohle. Mluvám se všem, co v to věří, já si myslím, že to je naprosto naivní. Jo, to, to prostě nejde, tečka. Jo, můžete žít v nějaký úrovni vědomí, kdy to, co děláte a třeba rebelujete, anebo, jak jsme zmiňovali ve vysílání zase u mě, když byla, že vlastně tak jako, jako infiltrujete ten systém tím vědomím nebo tím otevřeným srdcem nebo takhle. Klidně to dělejte, protože pokud žijete v určitý úrovni vědomí, vám to rozhodně smysl dávat bude a byla by škoda, kdybyste to nedělali. Jo? já jsem jenom tyhle všechny věci už vyzkoušel a trošku z toho vystřízlivil, ale chápu, že to ostatním dává smysl a ani bych nerad, aby to vyznělo, že jsem jako někde dál než někdo ostatní, to určitě ne. Jo, ale tyhle zkušenosti mě konkrétně, mě to prostě nefungovalo. A to jsem byl opravdu jako poměrně aktivní v době toho vysílače, ať co se týká nějakých jako opravdu jako demonstrací a nějakých iniciativ a takového toho jako všeho, jak to vlastně měnit a jak jsem to všude lidem vysvětloval a tohle. Přišlo mě to, Jo, zaměřil jsem energii na něco, co mi přijde tvůrčí, na něco, co mě baví a myslím, že to je smysluplnější pro mě dělat to, co dělám a inspirovat tím lidi. Pokud se tím někdo inspirovat chce, je to skvělý. Jo. Já bych to dělal i tak, říkám, mě to baví. Ale pokud to ještě někomu pomáhá, no, tak to je super. Že jo. To je win-win-win na, všech prostě, na všech stránkách. Jo. A současně je to i poukazování na něco, co prostě cítím i nějakou, on to zní blbě, jo, ale jako, jako morální povinnost. Jako. Jo, když prostě vidíte, když se někdo podíváte z okna a uvidíte tam, že tam někoho tak taky asi buď zavoláte na pomoc, nebo mu půjdete přímo tomu člověku na pomoc. A já, když se podívám z okna, tak to je všude prostě peklo. A že to ostatní vlastně nevidějí, ano, jsem natolik drzej, že si dovolím na to nahlas upozornit někdy. A taky tím dost riskuju, pochopitelně, že jo. A taky jsem si prošel, ty se tam na to narážela, pochopitelně tím, co asi většina lidí, ale ono to prostě jinak nejde. Jasně, že sklidíte výsměch od ostatních lidí, že jste konspirační blázen, že jste nějaký pomatený sluníčkář, vole, že jste fetka, vole, zasraná, že jste, vole, buchví, co, prostě, jo. A to je od těch nejbližších, jo. Partnerka mi dlouho říkala, ať, to, ať, ty knihy nečtu, že mi prostě jebe v kouli. Jo, že tady mluvím o nějakém channelingu. A, a, ale já, já si nedivím, jo. A ji ve dvě ráno budil a jde zapisovat text, protože mluvím s Ježíšem, že? A ještě to... mi popisoval, že jsem měl dost vykulený oči u toho, jako. A nic jsem nechal, jenom... Pojď, prosím tě, jenom vstaň se, hele, tohle je hrozně důležitý, tady a ptej se na to, chceš, Ježíš, teď se mnou mluví. Ježíš na drátě. Jo? Jo? fakt, že jo? Ale já ho měl jo, v té době, jsem tomu věřil, že jo? Takže a naštěstí vždycky byl někdo kolem a tak, tak, samozřejmě partnerka šla za a to vyklítila a on, a on, oh bože, jako jich je, on, tak jsem dělala, a on no, nech. Aka. Jo, a vždycky, protože já jsem mě fanda toho sdílení, abyste si tohle nenechávali pro sebe, protože dřív nebo to praskne. Buď to na vás lidi poznají, nebo to na ně vyrchlíte potom tak, že vás fakt do toho bláznice zavřou. Ale já jsem sdílel postupně. Já jsem říkal, hele, tady v nějakých knize mluvili něco o energiích, mě to docela dává smysl, a ona energie, jo, hm, dobrý. Jo? Tak říkám, hele, oni prej, to vypadá jako, že, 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 rostliny jsou živý normálně, i tady nějaký výzkum věde, živý rostliny, jo, takhle, jo. A takhle vlastně jako kruček za kručkem, a pak když jsem přišel už nějakým jako absurditou, říkám, hele, já si pobídám se stromama na zahradě normálně. Jo, tak zase to byl jako nějaký krok jako dál, ale pak už jsem neměl skoro s ničím překvapit. Jo. Pak už jsem přišel s tím, v pohodě. To on to takhle má. Jako. Jo. A pak to bylo i, hele, ono na to možná něco je. Jo. A co, stočet? A co to si pomohlo? Já možná taky bych mo mohla nalíst nějaký problém třeba ve svém dětství, na který bych se možná mohla třeba podívat. Jo, a pak už to ty lidi berou úplně v obráceně. Pak najednou oni začnou chodit za váma a, ptát se vás na to. Jo? a chtít třeba tu pomoc většinou, nebo něco vysvětlit nebo tohle. Jo? je to potom, co překonáte samozřejmě to, že to chcete v čem jako nadspat a všechny zachránit. Jo? To je etapa, která patří k tomu asi <laughs> zatím, ale není moc přivětivá. Proto bohužel, i spousta jako lidí si nás právě za možná s někým, koho takhle potkali, jde na ulici a hned tím vysvětlil, že prostě konec světa se blíží a že skvělý na sobě začít makat, nebo tady všichni schoříme v pekle. A on možná tak daleko od té pravdy nebyl, jo. ale podával to způsobem, na který nejsme úplně připraveni. Takže asi moje jedna z velkých výhod je to, že pravděpodobně, to, že se zabývám tím, tím čím se zabývám, na mě na první pohled není úplně zřetelné. Já dobře do toho systému tak jako zapadám, jsem tam jsem tam poctivě infiltrován. infiltrován potet, potetován s úplně obyčejnýma koníčkama, s běžnýma přátelama, který se tyhle věci jako, který tyhle věci vlastně neřeší nebo se o ně nezajímají, ale jsem hmm. takový jako zvláštně v dobrém slova smyslu snad nakažlivý. Já hmm. se jenom objevím, chvíli tam tak nějak jako jenom pobývám a najednou ty lidi se o to zajímají tak. <laughs> a zjistím, že už se třeba o to zajímají roky, anebo najednou, ty, Jo, mm. jako by se to dělo vlastně jako samo. A tam si myslím, mm. že to je už nějaký, nějaká fáze, do které člověk dřív, no, později prostě, prostě jako dozraje, to je naprosto v pořádku, tam se dostane úplně každý, a pak to máte bez práce, jo. pak se to mm. děje prostě skrze vás a je jedno, kde jste, jedno, s kým se bavíte, co říkáte, vy si to užíváte, on si to užívá, že se vzájemně posouváte, jako v tajto pak je to hmm. už život jako sám o sobě. Myslím, že najednou se naladíte na to, jak ten život ve skutečnosti funguje, jakou transformací vlastně jakou prochází a jste transformátor sám a, a potkáváte a děláte a tak. Ale určitě jsem si tímhle prošel. A, Jasně, nebylo to vůbec nic příjemného. Kamarádi, když zjistili, že točím nějaký video, tak údajně se to pouštěli v hospodě. Prostě, když si představíte pár vašich kamarádů nebo lidi, co jste měli za, za kamarády, jak si prostě sedne 15 lidí ke stolu, by nejsi pivko, pivko Teď si, ho tam, no. tam prostě pustí no na jo. televizi. Nebylo. A... Jo, ale je docela sranda, že ty, kteří se mě údajně smáli nejvíc, tak mi volali první. Že jsou taky v první, že už jim ten brink nedělá dobře, jestli bych jim nepomohl. To je na tom zvláštní, mm. potom. Jo? Ty, co se tomu mm. nejvíc smějou, nebo je to nejvíc dostává do těch do vrtulí, do té agresivity, tak těch už se to týká. Mm. Těch už, těm už to tam jako taky lodá. To je to Protože, zrčadlo, no. Mm. no, to pak poznáte ty lidi, kterým je to fakt jedno. Tím je to fakt jedno. jedno. Já si povídám s jednorožcema. No, dobrý, no. Já brousím tady stůl. Jo, opravdu se jich to nedotkne. Cože děláte? Prosím. <hýt> jo, hele tam je půda, tam je prostor. Jo. Ne, že bych to doporučoval, tak se jako lidi otrkávat, detekovat a jako léčit je. Taky jsem to dělal jo. a vím, vím jaké jsou ty metody a dá se tam člověk dojít. A opravdu jsem u každého člověka, ještě se mi nestalo, že bych nepotkal nikoho, kdo by tam neměl, a tomu říkám, nějaký jako reverzní dvířka k té duši. Jo. Hmm. Ať je sebe zabetonovanější nebo ne, tak jako když ho chvíli očukáváš, tak najednou, hele, tady prostor je. Jo. A když jsem tam vcházel bez pozvání, myslím, že to nebylo dobře. Naučil jsem se to možná v rámci praxe, Kdy, ty, mm. kdy ten člověk je ochoten ty dveře sám otevřít? Jo? Mm. Nebo sám poprosí, jestli bych mu je pomohl najít. Pak se tomu můžem věnovat. Protože to bylo taky samozřejmě, když člověk začne koketovat s nějakýma konzultacemi nebo tohle. To je ve směstu, že ke mně lidi jezdili s podobnými typy problémů, který jsem měl já, a jenom mm. se jim pomáhali jim dávat nějaké rady do života, co pomohlo mě v těch stejných nebo podobných situacích, v kterých se ty lidi jako nacházeli. Že? To byl vlastně ten počátek. Ale úplně přesně je mi jasný, že taky jsem zažil to, že jsem potkal kamarádku v té době, nebo jsme se sešli tak jako náhody a opravdu jsme si sedli asi na tři hodiny jenom v parku a jenom jsem jí prostě povídal o nějakých věcech, na který jsem přišel a mně to přišlo normální, jo? jenže kamarádka mi pak přiznala, že se z toho sbírala půl roku. Jo? že opravdu prostě jsem jí úplně rozstřelil prostě celý život, jako, protože najednou prostě nic nedávalo smysl, všechno se zhroutilo a to nebylo, že bych jako jí nějak ubližoval. Já jsem jí jenom řekl ty věci, které asi pro ní v ten daný moment opravdu byly pravdou. Jo? Takže si ji rozsypala všechna ta lež, v který žila a to jako nějakou chvíli trvá, než se toho člověk pozbírá. A ano. tak by tam člověk měl být trošku takový jako opravdu jako fakt v rukavičkách. Jako práce z duší je neuvěřitelně jemnou linká práce. Jo, proto taková ta rychlo kvaška po pěti knížkách, kvěle, která hned založí nějaký kurz nebo seminář, to je strašný průser. Jo, protože fakt si neumíte ani představit, kolik lidí jsem dával dohromady, ne z toho života, ale z těch terapií předchozích, co všude načapali za kokotiny, co jim kdo nakecal, za zákony, který nesmí hlavně porušovat, jo, za vesmírný zákony, za boží synchronicity, který se takhle proto musí tohle dělat. Říkám, proba, kde jste přišli na tyhle hovadiny? No to tamhle pan šaman, tamhle paní léčitelka, tamhle pan tenhle. kam ty vole, co to je jako tady to za šílenosti? Jo? to vidí, že to napáchalo jako výčko než užitku, takže ani nerozumím no lidem, kteří se do toho hrnou. To je tak obrovitánská zodpovědnost. Představte si, že někomu řeknete přes nějakou tohle blbost a on se zabije. A to hmm. si pište, že se setkáváte s lidmi, kteří k tomu nemají daleko. Jo? a to je vaše zodpovědnost. Jestli vy jim radíte nějaký hovadiny, nebo točíte nějaký kraviny tamhle někde na internetu nebo něco takového. A ty lidi to poslouchají a vezmou to za svý a s tím životem fakt skončí. To je taky dobrý o tomhle vědět. Jo? ten člověk by je zodpovědný za to, co do toho prostoru posílá. Jo? ať už individuálně, tak kolektivně. Takže jako bacha na to. Moc tomu nerozumím, a vždycky jsem to poznal, jako ten člověk, jako, jak přišel třeba konzultaci a už se těšil, jak bude léčit lidi. Kam ty vole? Fakt se na to těšíte, jo. Já neříkám, že ty predispozice nemá. Podle mě ty, ten ledár má každý člověk. To není, že by se sem rodil někdo vyvolený. To je totiž úplná přirozenost. To je naprosto normální pro každou živou lidskou bytost, která tý na této planetě je. A má, dejme tomu, duši. Nějak se tady jako, což je podle mě každý, kdo tady tak nějak se jako pohybuje, jinak by tady asi nebyl. Jo? tak je součástí toho božství, tak současně tvoří ten prostor, tak má pochopitelně napojený na ten takzvaný zdroj, jinak by tady prostě nebyl. To není žádný dar, to není něco, za odměnu, to není něco, co si vymakáte, to prostě máte, to je daný. To není dar, že to dostanete, tím jste. Jo? To je vždycky to největší tajemství, všichni hledají něco, čím jsou. Tak jednoduchý to je, ale vždycky v té největší jednoduchosti je skrytá ta největší složitost, jo? protože k tomu musíme jít přes ty konstrukty té hlavy. Takže potenciálně jasně, že je léčitel tady úplně každý. ale docela je fakt dobrý aspoň mít za sebou nějakou dávku, nějaký sebreflexe, a umět si připustit i nějaké věci o sobě, zjistit si něco o tom, jak se projevuje náš vlastní stín, jak může fungovat. Jo? Myslím, že v dnešním vysílání to o tom stínu bylo řečeno poměrně mnoho. Jo? Co všechno a jak to může dopadat, když některé věci vytěsňujete, potlačujete, co všechno se vám může stát. Pochopitelně, když už v tom jste, doufám, že ten můj příklad funguje i jako naděje pro některé lidi, jo? že to není nikdy ztracený a že můžete být fakt v totální prdeli a stejně z toho vede ta cesta vždycky. Jo, že brát si život, anebo, nebo pro někoho to je cesta, jo, nasypat se nějaký lékama a takhle. Proč ne? Já proti tomu vlastně nic nemám. Jo, každý, jak si tu cestu určuje sám, ale aby věděli, že jsou i třeba cesty jiný. Neslibuju, že se vám to může podařit. Třeba ne, třeba nebudete chtít, nebo na to nejste připraveni. Ale už jenom, že je tady ta možnost. Že co si pamatuju, tak nejvíc lidí mi psalo, a mě by to tehdy asi pravděpodobně pomohlo taky. Kdybych se setkal s příběhem podobným, jako jsem měl já, mě by totiž stačilo zjistit, že v tom nejsem sám, že se to děje i někomu jinému. Najednou už jenom to, že by jsme byli dva, tak by se celá ta tíha toho vesmíru, který proti mě byl spončený, A hmm. no, Už jenom hmm. to by byla taková úleva, že by to bylo jenom napůl. Já bych hmm. tomu člověku to třeba ani nevěřil, kdyby mi to vyprávěl, ale už bych to tam někde měl. Už někde by to tam jako ta informace byla. Už by tam hmm. sama pracovala. jo. Skvělý na informacích hmm. je to, že oni do vás vstoupí. <laughs> skvělý i strašný. Obavíme se, jaký informace. <laughs> Proto je dobrý si je vybírat. A nebo být imunní oproti některým, nebo vědět, jaký mají záběr, aby, abyste opravdu jako cítili, co a s jakým záměrem k vám přichází, abyste s tím mohli pracovat. Tak je vlastně to, že vy přesně to dokážete vlastně jako rozpoznat. Ať už ty záměry a tyhle věci jste vlastně oproti tomu, no, musím říct, jakoby imunní, když to potom dokážete jako rozdělovat. A teď jsem, úplně, teď jsem odskočil od toho, toho se nechtěl říct. Tak jsem ztratil níčku na chvilku. To vůbec nevadí, protože ty jsi chtěl vysílat tak maximálně dvě hodiny. My už jsme zase přešvili, protože my dva bychom kecali doště do rána. Klasika, no. No, Zase v neděli budeš uměné. Tak Budeme pokračovat narázat. v neděli, ale ne, že budu mluvit jenom já, to zase bude rozhovor. Ale já jsem teda na závěr, abychom končili třeba nějakou pozitivní vizí Chtěla jsem se tě zeptat, ty i do vysílání si pozýváš spoustu takových těch věžců a si byly různý. Máš nějakou představu nebo máš nějaký vidění nebo pocit, jak by to celé mohlo odejít a nasunout se sem něco úplně normálního, protože tohleto lidstvo je žumpa. Jo. A já pořád si nedovedu představit, jak to lze v té mase, v tom obrovském prostě... Ta planeta je sice malilinkatá, ale nás je tady obrovský množství a každý je prostě úchylný a nějakým způsobem ujetý a myslí si to jinak. jo, Každý to má úplně jinak, jak sjednotit vlastně to, to směřování do něčeho pozitivnějšího, do toho spíš jako dovnitř, asi bych řekla, jo? protože venku už jsme toho udělali hodně blbě, <laughs> spoustu věcí blbě, tak teďka se zase ty dvířka k té duši otevřít a jak, jak vlastně přetvořit ten systém nemocnej a jak se vlastně přetavit, přetransformovat do té nové společnosti. Máš nějakou takovou představu jako to je na generace, teda v takovémhle Hmm. Ale já, bez, jo, bez boží, zásahu jsme, božího teda. No, my jsme naprosto v unikátní době, která pravděpodobně tady ještě nikdy nebyla. Byly tady nějaké podobné situace, ale nebyly stejné, jako jsou nyní. Jo, ať už byly nějaký pravděpodobně tady minulý civilizace, ale nic o tom nevím. Jo? Já si můžu pamatovat nějaký minulý životy a podobné věci, ale to taky můžou být jenom moje představy, domněnky, výplody, fantazie nebo projevy nevědomí, podvědomí. Jo? Kdo, no, co, jako, co vlastně víme ve skutečnosti? Ale určitě vím, že ač to nemusí některým lidem tak připadat, i přes ty informace, i přes to, co jsem prožil, tak si uvědomu pořád určitý naivní optimismus. Jo? A já to záměrně pojmenovám jako naivní optimismus, protože občas narazím na to, že to opravdu určitá naivita v tom pořád je. Ale i přesto jsem skálo pevně přesvědčený o tom, ač možná naivně, že ta změna je nevyhnutelná. Protože my nemáme na výběr. Skutečně nemáme. My tady buď končíme se vším všudem sakům prdům a je úplně jedno, jakým způsobem, protože individuálně a kolektivně všichni, co děláme, je jedna obrovitánská cesta do prdele. Globální sebevražda pár excellence, u kterých si ještě zatleskáme a ještě si ji užijeme. Jako jo. Nic jiného se tady v podstatě neděje. A zároveň mi tam dává smysl nějaká určitá vrstevnatost těch realit, kdy současně v tady té cestě z do prdele se nacházejí bytosti, které jsou sice ve stejném směru, ale v prdeli neskončejí. Jakoby šli stejnou cestou, jakoby existovalo několik realit opravdu souběžně a dokonce těch realit si myslím, kolik tady bude lidských bytostí. A podle toho, jak s kýmhle člověk pracuje, v který ty realitě se nachází, jak moc si uvědomuje to propojení s kým božstvím, což je za mě nespochybnitelně za poslední dobu nejjednodušší, co člověk může udělat. Opravdu tady je to všude, kam se člověk podívá. Jo, ty dvířka už jsou otevřený úplně všude, ať už k tomu poznání, ať už k té práci na sobě, ať už k čemukoliv. Tak věřím, že tyhle lidi to jako nepotká. Jo? A ač může v úzovkách váš soused žít úplně v jiném vesmíru, úplně v jiném vnímání reality a opravdu i v úzovkách třeba blbě skončit, vy můžete žít šťastný a spokojený život za jakýchkoliv okolností, které se kolem vás dějí. Ale ne, že si to sugerujete nebo si to naučíte. To je prostě realita, kterou budete žít. Tohle je váš tvůrčí potenciál, který má úplně každý člověk na této planetě. A opravdu si pak můžeme bavit o tom, jestli to je určitý jiný vnímání světa, anebo opravdu to, že vytvoříte prostě jiný svět. A já vím, o čem mluvím. Já jsem 13 let neměl vize. Já jsem nebyl nějak jako v nějakém pomatení smyslu. Já jsem vytvořil a žil v pekle. A když jsem si to uvědomil, tak jsem si řekl, počkat. Takže já jsem natolik mocnej blázen, jako jednotlivec, jako jenom úplně obyčejný člověk, že jsem dokázal vytvořit Celý vesmír, v kterým jsem se potom sám sebe likvidoval tímto systematickým způsobem, tak to přece musí jít i obráceně. Jo, fakt jsem šel až za ty hranice toho všeho, což tohle přesně budou pojmenovávat jenom ty blázni. Ale pokud se chcete opravdu někam posunout, vlastně se jakoby zbláznit musíte. Jednat i racionálně, protože na, ty, na, tu racionalitu, na tu racionalitu jsou často právě navázány ty programy, a těch se potřebujete zbavit současně s těma přesvědčení. A tuhle možnost tady má v dnešní době naprosto každý člověk, nejenom v dnešní, měli tady vždycky. Takže když se dobrovolně, tak trochu zblázníte. Možná to znamená, že v blázním světě začnete být vlastně trošku normální. Jo? Pak určitě věřím, že se vám bude ve všech okolnostech vašeho života dařit, a je to skutečně jako vy, vy, uděláte ten první krůček, ale pak vám to, to, to vy samotný, ale z pozice toho božství opravdu vyjde vstříc a ten život je potom fantastický. Je provázaný těma synchronicita, který vám vás opravdu jako, jako, vedou tím životem, taky potkáte nějaké těžkosti, ale opravdu je zvládáte, i si to dokážete užívat opravdu tu cestu a ten život je nádherný a fantastický. Jako ho teď třeba prožívám já a nemyslím si, někdy mám takový pocit, že jsem tady prožil to peklo a jako by ten bůh řekl, gratuluju, vydržel jsi to tak tady za odměnu, si zbytek života je šťastný. A vlastně, jak, opravdu tak jako vnímám. Ale tohle je úplně u každého. Tohle se nerozdává za odměnu, za to, že já jsem jenom něčím prošel. Tady jde o to jenom si to uvědomit stejně jako já, že si tvoříte vlastně svoji vlastní realitu a začít podle toho jednat. Takže změna si myslím, že je nezbytná, nezvratná, vzhledem k tomu, jak je, jak já vidím, lidskou bytost, jak dokáže být bestiální, hnusná, šílená, krvežíznivá a všechny tyhle zvrácenosti. Stejně tak platí pravý opak. Dokážeme být v těchto situacích právě nejlaskavější, eh, fascinující opravdu, jako co všechno jako dokážeme, jak se dokážeme podporovat vzájemně a tohle. A momentálně si myslím, ať to vypadá jako chaoticky, tak stejně se blížíme anebo vyrovnáváme nějak tu polaritu a věřím, že se posuneme, dejme tomu, do toho věku, kdy už nebude potřeba motivace utrpením. Jo, protože já si domnívám, že utrpení v tomto prostoru bude do té doby, dokud bude dobře plnit svoji roli. A momentálně si myslím, že svoji roli plní skvěle. Protože málo co člověka motivuje k změně, než to, že trpí. Jo, a pokud to funguje, nevidím důvod, proč by to mělo být z tohoto prostoru odstraněný. Protože to funguje dobře. U mě to fungovalo skvěle. Trvalo to chvilku, ale fungovalo to perfektně. A až bude pro lidi motivace na sobě pracovat něco jiného, třeba radost, nebo vzájemná úcta, nebo láska, nebo přirozenost, protože to je prostě normální na sebe pracovat, protože to je zdraví, protože to je něco, že takhle jsme se narodili, jenom pokračujeme v nějakým přirozeným přirozeném rytmu. Pak v tom případě nevidím důvod, proč by se v nějakém typu utrpení vlastně mělo pokračovat. Jo, ale pokud to smysl má, nevidím důvod, proč by mělo být odstraňovaný. Jasně, že si umím představit, a bylo by mi bližší, aby jsme žili v tom ráji. A kdo by to vlastně jako nechtěl? Na druhou stranu, ale buďme realisti. Ten ráj můžeme tvořit a někdy si u toho můžeme taky jako odřít ruce a schytat pár mozolů a buchejřů a takhle, ale o to víc si toho podle mě budeme cedit. Já domáš neuvěřitelný dar řeči. Nádherně formuluješ myšlenky, prostě mi hovoříš ze srdce a spoustu posluchačů, máš jich tady 1600, sklání klobouk, smeká z hlavy, jak nádherně dovedeš sdílet jednak svůj příběh a zároveň pozbudit všechny ostatní k tomu, aby začali tu svoji realitu teď hned okamžitě tvořit sami a aby to dělali s láskou, pokorou a samozřejmě s pozitivní tvůrčí svojí schopností. Já ti moc děkuju za krásný večer, pro mě to je obrovská podsta, a už se nemůžu dočkat neděle. Ráno se děje, nebej vám většinou tak vážný, jo. Je to podle toho, jak se vyspím, podle toho, jakou mám náladu. Takže kdybychom třeba dělali pokračování, třeba to bude jenom sranda a můžeme se vyhnout i třeba těm hrubším tématům. Ale dneska to prostě v tom prostoru bylo, pravděpodobně to někdo třeba asi potřeboval slyšet, tak proto byl skvělý prostor. Já jsem se to taky moc užil. Děkuji ti za pozvání, děkuji všem divákům za pozornost. Pokud se vám to líbilo, moc děkuji. Pokud ne, Nedá se nic dělat, když jsme nějaké a jestli krásně, taky se budu těšit. Takže přeju dobrou noc a na závěr pustím taky. naší oblíbenou auroranovou hymnu. Jardo, jardo děkujeme. Snažím se na tohle zprávu galaxie. Mějte dobrou noc. Jak mám smířit se s tím osudem, když další čas poluvíc víc lásko nebude. Stále hledám, hledám kdekoliv odpověď. Svetlem palim temno i je ošet. Sve oko mračno, ti noć zbog zateneća. Tuš mi bilo dobro. Idę serce pali, enem płacić w miarę oh, Za czym, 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 dniem jest uznać tak twierdzą mnie prawy ty A keż na ósmą, żem ja w za tebe, w stop the angel

klubite mi zlu Zvězdy krásy, kluby, draždy, byty z celu Oči naše se tkali primurly Duše v našem dílu zaplily V srdcech zozadil plamín, kluby zrycené Kluby vyzmi vlani svoje, srdce moje zvené Mě plaky, kluby zrycené Takže já vám to zprávě z galaxie přeju krásnou dobrou noc a zvu vás na další pokračování povídání s Jaroslavem Greenwaldem, které budeme mít v neděli od 15 hodin. Dobrou noc.